Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska jdeme o Bayernu Mnichov. Klasicky vás zdraví úderná dvojce Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska je tady s náma zástupce Bayernu Vojta. Ahoj. Čau, zdravím. Zároveň bych chtěl doplnit, že Štěpán nepřišel, protože se Sanému momentálně daří. A takže říkal, že prostě to nechce komentovat a ví, že bychom do ní popichovali. Vilko by do ní ještě rozjel Superligu. A Manchester City. Yes. A ještě by mu vyrostly vlasy. No. Každopádně, Vilko, co kromě Štěpána máme za témata? Tak preberieme Štěpána, pozrieme sa na aktuálnu sezónu, nejakú možno konkurenciu, na to, či Bayern získa 10. titul, všetci vieme, že áno. Na nejaké zmeny, ktoré tam boli, čo týka manažéra, vieme, že sa menil odchody Alaba, Boateng, situácia v obrane, ktorá je kritická, prichádzal Upamecano, nechytil sa veľmi Sabitzer, nechytil sa vôbec. Ďalej tu máme Lewandowského, klasicky Saného, ktorý hrá výborný futbal aktuálne a patrí k najproduktívnejším hráčom na svete. Potom kontrakt pre Comana, ktorý ho dostal vlastne, aj napriek tomu, že je trikrát menej produktívny ako ten Sané. A to je asi tak všetko, čiže také základné témy, opäť by som povedal. Začneme práve tou tabuľkou Bundesligy. Bayern pred víkendovým kolom, prvé miesto 59 bodov, druhý Dortmund 50, Leverkusen 45, Hoffenheim 43, to je prvá štvorka. Vojta, začnem rovno tebou. Ako si spokojný s aktuálnou situáciou v tabuľke Bundesligy? Prvé miesto, 9-bodový náskok, pohodička asi, nie? Mohlo by se to tak zdát na první pohled, ale mám pocit, že za prvý Dortmund má o zápas míň, myslím, že se odkládal jejich zápas, a za druhý, ten, kdo sleduje Bayern, tak musí jako vědět, že to není úplně ideální ty výkony teď posledních pár zápasů, že bych tak 5, takže jako neřekl bych, že jsem úplně spokojený, navíc v tuhle dobu, kdy 12. března začíná nejdůležitější část sezóny, tak by to chtělo už teď jako ten tým rozjet tak, aby byl v té nejlepší formě, který to jde, a to zatím úplně u Bayernu nevidím, takže určitě než jsem spokojený, samozřejmě mohlo by to i horší, jsem rád, že jsme v první samozřejmě, což jako nebudem si nalhávat, to je povinnost, ale jako jde vidět, že teď je taková menší krize herní Bayernu, teď to sice jsme jako vyhráli 7-1 proti Salzburgu, ale předtím ty výkony fakt nebyly ideální, no, takže teď bych řekl, že se tak jako nějak hledá ten styl, kterým jako budeme hrát posledních pár měsíců, a bude to dôležité teď, aby si to sedlo, no. Inak to nevedím úplně nejlíp. Ale zase asi lepšie kríza v 8 finále proti Salzburgu a v tomto období ako kríza niekedy v štvrťfinále. Či? To určitě, ale tak ono nejde jenom o tu krizi, že by to byl jeden zápas, jako to bylo víc zápasů v lize, bylo to proti Salzburgu, bylo to i v lize normální, mám pocit, že jsme prohráli, nebo remizovali tam několikrát, byl to myslím, že Leverkusen, teď bych se platl, byly tam některé jako nepřesvědčivé výkony, minimálně třeba jeden poločas, kdy jsme jako hráli úplně tragický fotbal, jak jsme to doháněli zase, takže jak říkám, jako no. Menší krize je tady prostě s náma teď, no. Luky, ty keď sa pozrieš na aktuálnu tabuľku Bundesligy, 9-bodový náskok, Dortmund o zápas menej, spokojnosť alebo nespokojnosť podľa teba? Ako to vidíš ty? Jo, tak já to beru, ale jako samozřejmost, že Bayern vyhraje ligu. To je takový, že kdyby to nevyhráli, tak je to spíš, že hej, o co jde. To je podobný jako ve Francii, víš, jako kdyby Paříž nevyhrál ligu, což se třeba minulý rok stalo, tak jsou byli všichni hotoví, že jak sakram nemohli vyhrát ligu, a prostě v Německu je to stejný. Tam je to prostě o Bayernu, a už to, že nemají ideální formu, že se jim ne, že úplně nedaří, ale že není to prostě úplně dokonalý, a přesto má jako pohodlný náskok na prvním místě, tak jako o lesčem vypovídá, no. Superliga. K tomu sa ešte dostaneme, práve mám to tu aj napísané, ale Vojta, ako ty, ako taký poviem to pravidelný sledovač nemeckej Bundesligy, ako ty hodnotíš tú konkurenciu? No, hodnotím ji tak, že ostatní týmy jako, neřekl bych, že jsou to špatný týmy, jako když se podíváme do Evropy, tak jako Němci momentálně tenhle rok, která jako se nám úplně nedaří, jo. Borussia vyhořela i z Rangers, což jako pro český diváky speciálně byla velmi bolestivý výsledek, když to viděli, ale jako v Bundeslize já nevím, no, ono tohle se o tom můžeme bavit jako celý podcast, je o téhle konkurenceschopnosti těch ostatních týmů. Jdeme to o penězích, že jo, prostě tam ty týmy, jasně, oni hrajou dobrý fotbal, ale prostě na Bayern nestačí, no, není to Anglie prostě, no, a je pravda, že jako občas mě to mrzí, protože vidím, že třeba, když koukám třeba na anglický zápasy, prostě těch středních týmů, jako je třeba United, že jo, jsou prostě tabulky. Tak jakože dokážou hrát dobrý fotbalist jako s dobrýma týmů, jako je třeba City, víš co, a když bych se podíval na třeba na zápas prostě, nevím, jako teď zase v tuhle dobu, kdy nás málem porazilo i Firth, tak jako jo, ale normálně ten střední tým prostě porážíme o třeba rozdílem 4 branek, takže v tomhle to je jiný a myslím, že to jako hodně ubírá té Bundeslize ten kredit, protože já si myslím, že pokud vyjmeme ten Bayern, tak ta liga je jako extrémně kompetitivní, ale ten Bayern tam jako vyčnívá obrovským způsobem, no. Stejně jako v té Paříži, ale v té Paříži si myslím, že respektive ve Francii, že tam je to jako ještě víc, protože jako víc vidět, protože ty ostatní týmy jako nejsou tak kvalitní jako ty německý, podle mě teda. OK, čo robíš ty na konkurenciu Bayernu v Bundeslige a možno na to, že vlastne máme tu teraz jedného z najtalentovanejších hráčov na svete, Erlinga Haalanda, ktorý OK, tejto sezóne akože má dosť absencií, ale už proste váli a ani tak proste ten Dortmund nedokáže nejako poriadne zatlačiť na ten Bayern Mníchov. Jo, v první hře cením Joučík. Chválem, Vojtu. A jako prostě ono to nemůže být o jednom hráči. Víš, že možná kdyby, nebo takhle, první věc, když se bavíme o tom, že Dortmund má Haalanda, OK, je to výborný hráč, výborný fotbalista, gólovej, produktivní, všechno, a bavíme se o tom, že OK, že Dortmund má tady toho top hráče, ale realita je taková, že na stejné pozici má Bayern lepšího fotbalistu, což je Lewandowski. A to je první věc. A další, že všechny ty ostatní posty jsou lepší. Takže kdyby to aspoň bylo tak, že by v útoku Bayernu hrál Choupo a v útoku Dortmundu Haaland, tak by to bylo takový, že OK, mají brutální rozdíl v útoku a ostatní posty má Bayern jasně lepší, Dortmund je má horší, tak by to třeba bylo vyrovnanější, ale v momentě, kdy oni i na tom útočníkovi mají jasně lepšího hráče, nebo ne jasně, ale prostě Lewandowski dokazuje několik let v řadě, že je lepší než Haaland, tak jako to můžou mít Haalanda, on to je hezký, ale jakoby k ničemu, ne že k ničemu ti to není, ale nemůžeš tím přeskočit Bayern. A očekáváš možno v najbližších rokoch nějakou změnu? To prostě změna dojde jedině tak, že přijde krize na Bayern. To se jako změna v Bundeslize se nestane tím, že nějaký tým vystřelí. To jediná změna, jaká se může stát, je, že přijde krize na Bayern. Špatné nákupy, ekonomické věci a tak dále. To je jediná cesta, jak Bayern může přijít o tu dominaci. A neveríš napríklad tomu, že Dortmund vybuduje taký tým, ako kedysi pod Klopom napríklad? To je tiež reálne, to sa môže stať. Či? Jako stát se to samozřejmě může, ale nevěřím tomu. Myslím si, že to bylo ojedinělý a takhle, může přijít něco, že třeba rok, dva budou mít fakt silný. Že dají zrovna dohromady generaci, že rok, dva budou fakt brutální a když se to sejde s tím, že ten rok Bayernu nebude zas tak moc dobrý, tak to klidně může skončit titulem rok, dva, ale pak se zase skočí zpátky Bayern. Prostě ten finanční rozdíl tam tak obrovský, že tomu se ani nedá dlouhodobě konkurovat. Klopp to taky dokázal jak dlouho, 3 roky? 3 alebo 2 asi, no, tak boli blízko. No, 2 nebo 3 roky, víš, a ono to nejde prostě, aby tam někdo 7 let v řadě vyhrál titul. To bude buď Bayern a možná jednou tam vyskočí Dortmund, jednou tam vyskočí třeba Lipsko, jednou Leverkusen, v minulosti to bylo třeba Schalke nebo Gladbach, ale nevěřím tomu, že nikdo se tam dokáže dlouhodobě udržet, no. Honza, keď sa pozrieme na tú Bundesligu, vidíš tam u niekoho priestor, kto by vedel možno v najbližšom roku ohroziť nejako Bayern Mníchov? Mne sa veľmi napríklad pozdáva Bayer Leverkusen, ktorý hrá taký, že ofenzívny futbal, veľa gólov tam relatívne padá, zaujímavý útok, Diaby, Schick, Wirtz. Vidíš tam u niekoho nejaký potenciál, že mohol by trošku tomu Bayernu pritopiť v najbližších rokoch? Tak z hlediska, jako říkal Práša, souhlasím s tím, že jako může se stát klidně to, že nějaký 1-2 roky můžou prostě Bayern někdo přeskočit, ale z dlouhodobého hlediska jako nevidím klub, který by jako stanovil takovou jako dynastii, že by 10 let po sobě vyhrál jako Bundesligu, to úplně nevidím, no. A co se týče těch klubů, který jako mají potenciálně nějak jako být hodně silný, tak samozřejmě Dortmund, pokud by začal třeba nějakým způsobem chytřejc nakupovat, pak tam samozřejmě ten Leverkusen, který teď momentálně působí velmi silně. Ale třeba Hoffenheim, s kterým dneska hrajeme, tak hraje jako docela pěkný fotbal tenhle ten rok, takže jako a jako tady se bavíme prostě o tom, kdo má jako tu šanci, tam jsou výborný kluby, jako to jsou velký jména, jako i Lipsko, že jo, Gladbach, to jsou prostě, dobře, Gladbach tenhle rok zrovna ne, ale tohle jsou prostě velký jako německý kluby, který mají jako i v Evropě sílu, že jo, víme, jak co udělal Gladbach, myslím, že rok, dva zpátky v Lize mistrů, jak tam trápil Real, trápil tam Inter, málem postoupili, takže jako tohle jsou velký jména, ale co se týče té Bundesligy, tak prostě tam je to složitý, no, tam se může stát jako za jeden rok jako cokoliv, může tam někdo z ničeho nic prostě být první, jo, pokud by se teda Bayernu extra nedařilo, ale jako dlouhodobě si nemyslím, že někdo může nahradit Bayern. A možno právě to slovíčko dlouhodobě je také dobré, že ten Gladbach mal tam nějakých zopár akože velmi pekných zápasov v té Lige majstrov minulý rok, ale vidíme, keď sa bavíme možno už o nějaké dlhodobé súťaži, že to právě tam může být problém, že ty týmy dokážu potrápit, dokážu porazit aj velké týmy, ale jednoducho ak sa bavíme už o sezóne, ktorá má 34 zápasov v Bundeslige, tak tam už tá konzistentnosť asi tým týmom chýba. Ak sa pozrieme aktuálne na Bayern Mníchu, tak 31-násobný nemecký šampión, z toho 9 posledných titulov za 9 rokov, takže to je totálna jízda, žijeme úplne, že v najdominantnejšej ére Bayernu Mníchu ever. Luky, jednoduchá otázka, bude 10. titul? Easy. Vážne, aj keď sa bavíme, že náskok je potenciálne iba 6 bodov? Lebo 6 bodov je akože málo v nejakých iných súťažiach, podľa mňa. Či? Chceš sa vsadiť? Nie. Ja ešte len tak sa pýtam, lebo 6 bodov akože nie je nejaký úplne dominantný náskok. Jo, ale ja bych si byl jistý, kdyby byli opět druhý. Aha. Jakože... Protože to tak i bylo, že Bayern, že to nebylo v posledních letech, že Bayern by od začátku do konce vedl o 15 bodů ligu. To často bylo tak, že byli třeba v polovině sezóny, to bylo o bod, o 2, o 3, někdy byli třeba i druhý. A na konci sezóny ty ostatní týmy vždycky se sypaly. Já myslím, že teďka nedávno v posledních letech to někdy bylo Lipsko, že tam docela dlouho Bayern trápili, už nevím, jaký to byl rok. Ale prostě na konci se zasypali, no. A ten tlak tě prostě doběhne a já absolutně nepochybuji o tom, že by Bayern neměl vyhrát titul. Vojta, vidíš to podobně? Tak já jako fanoušek samozřejmě doufám, že vyhrajeme, ale těžko říct, já když vidím tenhle rok, jak hrajeme, tak jako ta šance toho, že bychom nějak mohli hodně zaklopítnout, třeba kdybychom se nějak teď nešťastně vyřadili z Ligy mistrů, mohla by přijít nějaká i prostě mentální krize na ten tým, jakože vlastně umím si představit, že když vypadám z Ligy mistrů teď, nedej bože, nechci to samozřejmě přivolávat, tak jako ten tým najednou ztratí vlastně to hlavní, o co mu jako jde, a pak se budou muset soustředit na tu ligu a možná ten tlak třeba po nějakých špatných zápasech bych mohl přijít tím, že bychom mohli ztratit, nevím, jako furt bych nepodceňoval Dortmund, i když ten Haaland jako teď několik kol chyběl, takže jim tam chyběl ten střelec a oni měli šanci nás jako dotáhnout blíž. Samozřejmě, kdybych to měl říct, jako jaká je šance, že se to může stát, tak bych řekl třeba 20%. Tak možno nějaké zranění nějakého klíčového hráča alebo něco podobné v případě Bayernu se stát samozřejmě může, neprajeme to samozřejmě, ale stát se to může a zamešat kartami tiež to môže určite, ale keď sa pozrieme na tých 5 zápasov Dortmundu, tak presne oni prehrávali v ten moment, kedy prehral vlastne aj Bayern, hej, že vlastne to vždycky išlo od kola ku kolu, že jeden stratil, druhý stratil, takže Dortmund mal určite príležitosť na to, aby sa nejako dotiahol, ale vrajme 6 bodov, akože možno keby to fakt nie je Bundesliga, povieme si 6 bodov, všetko je otvorené a hráme ďalej, ale je to Bundesliga, je to Bayern, ten našľapaný Bayern, takže tiež asi tomu neverím, že by to malo dopadnúť nejako inak. 10. titul to je niečo neskutočné. To neviem, či sa vôbec niekomu niekedy podarilo v nejakej súťaži top 5. Viem, že Juventus mal myslím 9 a tam to skončilo, ale... Ja si pamatuju, že Lyon měl myslím 7. 7 a Lyon? Aha. Hodne dosť. Juventus to mohl mít první, no, ten to pokazil potom. No, Juventus to posral, ale asi ani v celé histórii nenájdeme takúto dominanciu. To je fakt niečo unikátne, niečo neskutočné, ale zase hovorí to potom aj o nejakých iných veciach. Samozrejme pochvála pre Bayern Mníchu, že takéto niečo dokázali vybudovať, ale možno taká kritika na tú druhú stranu tej ligy, že to možno dovolili. Máme tu takú ďalšiu práve tú otázku na Štěpána, ktorý tu samozrejme nie je kvôli tomu. A to je práve, že behom týždňa sa rozprúdila debata o tak často kritizovanej Superlige. A Vojta, začnem práve akože pre teba, akože na teba otázku, že pre teba ako fanúška, ktorý pravidelne vidí jasnú dominanciu svojho klubu, neviem, či si vôbec zažil tú éru, kedy BVB bolo lepšie, či si tedy fandil alebo nefandil, neviem, nepamätám si, ale nie je u teba nejaká zmena alebo otvorenosť práve tejto myšlienke, práve skrz to, že tá liga je v úvodzovkách akože nudná a jednoducho už to možno človeka až nebaví vyhrávať? Tak nebaví vyhrávat bych neřekl, ale určitě bych byl, ono i teď bylo, nebo je na německém fotbalovém svazu jako rozebíráno, o tom psali média, že by ho mohli nějakým způsobem reformovat, ten způsob té ligy. Hovoří se o tom, že by byly nějaký třeba playoff určitým způsobem, který by se hrál v té německé lize, což asi bylo kritizováno. Třeba na naší stránce jsme o tom psali, tak jako komentáře byly o tom, že vlastně už ta liga neví, jak tam to jako stížit, jo, že vlastně ta liga je o tom, že vlastně hraješ dlouhodobě dobře a tím vlastně máš ten titul, že si držíš tu svou výkonnost a tím si zasloužíš tu výhru. Přitom v tom playoffs by to vlastně bylo tak, že ty se umístíš do určitého kola na nějakém místě a pak vlastně hraješ zvlášť každý s každým, že jo, takže by to bylo potom jedno, jestli jsi první nebo jestli jsi vlastně druhý, bys měl stejnou šanci potom vyhrát. Těžko říct, ale co je důležité, je to, že vlastně sám Bayern už cítí to, že tahle ta velká dominance mu úplně neprospívá do dlouhodobého jako hlediska, že vlastně cítí, že když se někdo podívá na Bayern a podívá se na City, tak samozřejmě ta dominance City je vnímána jako o mnohem víc jako silnější než ta Bayernu, protože nebo silnější, jak to říct, jakože ta jako dominance je to tak podle mě, no. Ta dominance City je víc obdivuhodná potom, že lidi si říkají, ty City jsou výborný, jo, oni v té Anglii už řeknu 5 let, ale samozřejmě vystřílel jsem Liverpool, ale zaokrouhlím to na 5 let, tam prostě jsou první, jo, jsou výborný. Bayern je 10 let v Německu, říkám, no Bayern, ale to je Německo, no. Víte co, jako tohle si myslím, že si uvědomil i jako Oliver Kahn a spol a musí vědět, že i ty peníze, které potom ze sponzorů tečou do toho Německa, jsou potom potenciálně menší a menší, takže určitě bych chtěli nějakým způsobem zatraktivnit tu německou ligu, aby jsme jako byli vnímáni, že si to vlastně že si to jako zasloužíme, nebo že to naše vítězství, že jako opodstatnění nějakou fakt jako velkou pílí tím, že jsme fakt výborní, protože to teď jako hodně lidí ani nevnímá, jo, pokud se podíváte na Facebook, blablabla, na sociální sítě, tak tam jde vidět, že prostě Bayern a jeho úspěch v Německu prostě nikoho nezajímá, jo, to je jako ve Francii PSG, jaký nikoho nezajímá, když vyhrál, takže co se týče té Superligy, když jsem trošku odkročil, tak já nevím teď, jak ta reformovaná verze měla vypadat, vím, že to má být nějak nezávislý, že tam má být jako dobrovolný vstup, přesně nevím, jak to mělo být, už to nemá být jako konkurent Ligy mistrů přímo, jakože by měl nahradit, to mi když takže nevím, jestli o tom víte nějaké podrobnosti, ale jako co se týče nějakého té reformy toho, aby jak by měla vypadat ta liga sama o sobě, aby to bylo víc kompetitivní, tak tomu bych se úplně jako nebránil, protože jak říkám, vím o tom, že prostě to není braný tak jako pozitivně, ta dominance Bayernu samozřejmě, ale je to logický, protože každý to očekává a když to jako 10 let jako dopředu víte, že vyhraje Bayern, tak je to jako nuda. Luky, čo ty a tú Superligu ešte preberieme, ale Luky, čo ty a ten nápad toho nemeckého zväzu urobiť nejaké playoff, dajme tomu 8 najlepších tímov, potom nejako medzi sebou, nejaká tabulka, horná polovica s dolnou polovica, alebo niečo podobné, že prospelo by to podľa teba tej ligy, alebo je to fakt už len také, že snažme sa to tomu Bayernu brutálne sťažiť, že aby bola aspoň trošku sranda? Pro mne tohle je úplne mimo. Prostě podstata ligy je dlouhodobá výkonnost. V momentě, když jdeš do playoff, tak je úplně jedno, jestli jsi první nebo 8. Dejme tomu, že tam bude třeba prvních 8. Prostě můžeš skončit 6, ale zrovna budeš mít dobrou formu poslední 2 měsíce a vyhraješ ligu. Od toho je Liga mistrů. V Lize mistrů může vyhrát tým, který není nejlepší na světě. Úplně v klidu. Jo, takých příkladů prostě už bylo tady v minulosti hrozně moc. Prostě i fanoušci Chelsea určitě přiznají, že nebyli nejlepší minulý rok. Ale jsou vítězové Ligy mistrů. A to je na tom podle mě i to hezký. Že nemusíš být úplně tak dominantní, abys vyhrával Ligu mistrů. Ale vyhrát jí můžeš. Ale podle mě v lize by to mělo být tak, že ten nejlepší to vyhraje. Že ten nejlepší za celý rok dostane ten pohár. Ne nejlepší za měsíc, ale nejlepší za celý rok. Takže proto pro mě jako jakýkoliv playoff a všechny tyhle věci mě nedávají smysl. Mně třeba nevadí ten styl, jakým je to v české lize. Že tam není jako playoff, ale je tam nějaká nadstavbová část, kdy se vlastně stane to, já nesledu Českou ligu, že nemám úplně milion já ti do toho asi skočím, já si vím, ako to funguje, prostě odohrá každý s každým nějaký počet zápasov, potom se jako keby tabulka uzavrie, body ostávajú a vlastně už hra iba horná polovica s hornou a dolná s dolnou a tak to nějako, že? Jo, tak nějak. A tohle mě třeba přijde jako fajn verze a tý bych se vůbec nebránil, dejme tomu, že by bylo prostě 34 kol, plus potom zápasy první 4 třeba mezi sebou. Měl by si z toho najednou 37 kol a nebránil bych se tomu. Přišlo by mi to možná i zajímavý. Na druhou stranu, proč to komplikovat? nevím, ale tohle je varianta, která by mi nevadila, ale určitě bych byl proti odebírání těch bodů a vlastně úplně totálně změnění pointy celý dlouhodobý ligový soutěže, prostě nebudem dělat z maratonu sprint. Vojta, ty si tam mal nějaké bližšie informácie, že ako tam byla ta predstava, bylo to něco také, že nadstavba, alebo fakt, ja nevím, playoff, aké poznáme z NHLky například, alebo vieš nějaké info k tomu bližšie? Úplně blížší info ještě jako nevím, myslím si, že se tam jako hovořilo přímo o slovo playoff, takže jako nevím, jak je to vykládané v angličtině, v německém jako myšlení, a podle mě to beru tak, jako ta myšlenka byla o tom, že právě jak říkal Práže o tady tý jako nějaký vyřazovací prostě fázi, kdy hraje třeba první s šestým a takhle. A souhlasím s tím, že vlastně, a to jsem mi říkal, že ta ligová vlastně ligová soutěž je právě o tom, že ten tým jako dlouhodobě šlape dobře a tím vlastně potom na konci je odměněný, že vlastně funguje dlouhodobě dobře. Ale otázka je, jak jinak vlastně to tomu Bayernu, nebo jako jak jinak tu ligu vlastně zkompetitivní, tu dělat víc zajímavou. To by museli udělat nějakou jako tvrdou finanční politiku na Bayern, aby jim sebrali prostě práva prostě nebo něco takový, aby jako neměli peníze, což samozřejmě jako nesmysl, to nejde, jo. Takže jako nějakým jiným způsobem mě to jako nenapadá, nebo víc jako ty ostatní kluby, jako dát jim víc peněz, že to taky nejde samozřejmě, protože ty kluby jako, jakým ta liga může dát víc peněz, že ty práva se rozpočítávají televizní jako stejně a potom ty ostatní peníze jsou z prodeje lístků, z prodeje hráčů, jako ze sponzorů, a to samozřejmě do toho nemůže vstupovat žádný prostředník, to ten klub si řeší sám, takže jako jiný úplně jako podle mě mechanismy ta německý svaz jako nemá na to. Jako takhle, co by se třeba dalo zavíst, to mě teďka jako napadlo, nevím jak moc je to po právní stránce, ale dalo by se třeba zavíst, že hráči v Bundeslize, pokud jim skončí smlouva, tak nesmí přejít zadarmo do jiného týmu Bundesligy. Je to taková jako, ale možno za nějakou vyšší kompenzaci? No, že můžou přejít, ale musí to být za nějaký finanční obnos. To znamená, když v momentě, kdy jim skončí smlouva, dejme tomu Leverkusenu, tak nesmí jít v rámci Bundesliga, musí jít mimo Bundesligu. Ale teďka je otázka, jo? Tohle by sice stížilo Bayernu, nebo trošku by se změnila ta situace toho, že by třeba Lewandowski nešel zadarmo do Bayernu a šel by tam o rok dřív za 40, ale na druhou stranu by to taky mohlo znamenat to, že ty hráči úplně odejdou z Bundesligy. Jo? A takže ono prostě je to hrozně složitý, za mě už je možná i pozdě. Teďka jako něco tady se snažit zachránit v momentě, kdy Bayern je totálně dominantní, žijeme v době sociálních sítích a marketingu. A v téhle době už to dohánět je hrozně složitý. Prostě Bayern už je hrozně daleko a je to fakt náročný. Ono teďka v momentě takhle, co úplně jednoduše, co by to dokázalo, nebo co by dokázalo Bayernu stížit ligu, tak je to, kdyby se zrušilo to právo, že nemůže mít jeden člověk 50%, nebo tak nějak to je, že to drží fanouškové. No a prostě prilákať externích investorů, čo vlastně nie je možné v Bundeslize aktuálně. Přesně, to není možný, ale když si vemeš, tak jako City, Chelsea, Newcastle a Newcastle teďka nově, tak a dobře, dejme tomu City a Chelsea, což jsou, dejme tomu, 2 ze 3 nejúspěšnějších klubů v posledních letech v Anglii, tak jsou jako, dejme tomu, šejkové, nebo Abramovič není šejk, ale na ten podobný způsob prostě bohatý investor, jo, Liverpool je něco jiného, to je, ty prostě už fungují jako delší dobu, nemají za sebou bohatýho investora a tak dále. A tohle by Bayernu mohlo prostě otevřít dveře, ale zase, jo, tohle podle mě už se mělo udělat několik let zpátky, protože teďka už je to hrozně složitý. Teďka každý šejk nebo každý bohatý borec bude chtít jít v Premier League a bude chtít uspět v Premier League, protože tam jsou protože tyhle lidi jsou jedni z nejbohatších na světě, kteří většinou to investují a mají obrovský ega. A ono, jo, jedna věc je vyhrát Ligu mistrů, OK, ale ono je to tam docela složitý, jako vyhrát Ligu mistrů, protože ne vždycky to vyhraje prostě ten nejlepší, jak už jsme se bavili. Jo, a vidíme to prostě u Paříže, oni můžou dominovat, ale Ligu mistrů prostě nevyhrajou. Pak tam chtějí zbýt rozhodčí zbytečně. Takže místo toho, kdyby radši ten šejk tehdy šel do Anglie, tak by to možná mělo lepší. Ale možno zase na druhej strane, keby to Nemecko akože, poviem to, dovolilo, tak myslím si, že by mohli prísť nejakí iní investori, možno neúplne šejkovia, ale ktorí by mali práve ambíciu trošku zamiešať poradím v Bundesliga, že proste idem zostreliť ten Bayern, ktorý tam totálne dominuje. To by mohla byť nejaká výzva, nemuseli by to byť šejkovia, ale možno nejakí Američania, hej, alebo niečo podobné. Neviem, Vojta, ty si taký ten zástanca toho klasického oldschoolového futbalu v Nemecku, že 50+1 pravidlo a podobne, alebo by si bol možno aj za to, že by sa ten futbal v Nemecku trošku viacej otvoril aj pre ten, poviem to, nejaký zahraničný svet? Tak, když jim taky přemýšlím, tak ono určitě to 50+1 má určitě výhody, které jsme tady ani nezmiňujeme, možná ani nevíme sami. Já třeba osobně si přiznám, že já nevím pořádně, jelikož to nejsem jako ani úplně v tom informovaný, protože jako ani není běžný se tady to zjišťovat. Jediný, když se to jako zjišťoval, tak bylo v té Superlize, šlo vidět, že tam vlastně to bylo jako silná blokace toho, aby si ty německý týmy tam přidali. Ale určitě jako, myslím si, že ten německý jako prostor fotbalový je tím jako prosákli už dlouho, že vlastně oni jsou jako ty fanoušci součástí toho klubu, se cítí jako i tak, že ho vlastně jako z části vlastní, dá se říct, a jako zodpovídají za to jeho správu, takže si myslím, že tohle jako oni mají rádi, ty německý fanoušci na druhou stranu, ale jak říkáte, tak to znemožňuje nějakou jako potenciální atraktivnění toho, že by tam přišel nějaký bohatejšek, který by nezačal kupovat prostě obří jména. Takže ono to má podle mě prostě dva konce, že jo, na jedné straně prostě je tady šejk, který by toho mohl udělat atraktivnější ligu, na druhé straně prostě tady jsou fanoušci, kteří jako asi nevím, no, nevím jak to popsat teď, jak říkám, já nevím přesně ty výhody toho 50+1, ale jako myslím si, že to asi je udělaný hlavně kvůli těm fanouškům toho klubu, aby jako cítili se, že mají jako nějakou kontrolu nad tím klubem sami o sobě, aby jako nebylo možný, že nějaký vedení, který tam teď je, tak najednou se rozhodne, že to nechce v tom pokračovat a úplně se to celý změní a oni prostě potom, ty fanoušci můžou být extra proti tomu, že? Nemůžu s tím nic dělat, jako třeba v Chelsea nebo v Newcastle. Jako já si třeba, nebo jak na mě působí to pravidlo 50+1, nebo proč vlastně vůbec je, tak z části to, jak říkáš ty, ale z části to na mě působí tak, že právě, aby tam nepřišel šejk a nestala se Bundesliga totální dominancí toho, že tam někdo bude kupovat brutálně velký jména a prostě ostatní týmy nebudou mít šanci. A tak trošku mně to přijde, že to byla jako taková ta ochrana od toho, hej, nechcem tady mít šejka, protože ta liga pak bude nudná, on bude nakupovat nejlepší hráči, ostatní nebudou mít finance to dohnat. Jenomže ono se vlastně tohle stalo s Bayernem bez toho, aby tam byl šejk. Takže... Právě, protože... No promiň, povídej. No, takže mě, jako ono to tak vůbec nemusí být, jenom na mě to tak jako působilo, že právě to takový chránění, protože máš 50+1, všichni mají stejné podmínky. Plus tradice, jak jsem povedal. Jo, plus tradice, další věc. Ale nebylo to tam takový, že někdo tam přijde, rozplácne tam 500 miliard a nakoupí za to hráče a bude 5 let v řadě vyhrávat ligu. Ale vidíme, Luky, možná... do toho skočím, my sa stále bavíme o šejkoch, ale to ani nemusia byť vlastne šejkové. My sa pozrieme napríklad na, myslím, že majiteľia West Hamu je Američan, áno, teraz Kšetinský, Čech a podobne a tiež do toho dokážu investovať, že to, my sa nemusíme baviť o miliardových šejkoch, ale možno by Bundesliga úplne stačilo, ak by prišli fakt nejakí americkí investori, ktorí vieme, že oni často z toho chcú aj niečo zarobiť, ale jednoducho dokážu investovať, hej, alebo napríklad pozrime sa na majiteľa Evertonu, to je myslím Egypťan s niekým, ale hlavne teda vystupuje Egypťan, volá sa pán Moshiri, ten do toho investoval 500 miliónov, už ako investoval, to je jedna vec, ale Everton investoval 500 miliónov. A nie je to nejaký šejk Arab, ale proste aj takýto človek by podľa mňa vedel minimálne tú Bundesligu akože dosť výrazným spôsobom zdramatizovať. Určite jo. Čiže za mňa je práve toto spôsob, keď dokončím myšlienku, že toto je spôsob aktuálne asi najreálnejší pre Bundesligu, ako urobiť z tej súťaže niečo atraktívne. Za mňa play-off a podobné veci, možno áno, že niekedy by to ten Bayern akože prehral v tom play-off alebo niečo, to by sa stať mohlo, ale v nejakom finále, zvlášť by si to hralo iba na jeden zápas, nejaké finále, tak je to jeden zápas, vidíme, že Bayern dokázal dostať 5 od Gladbachu, hej, takže to by sa stať mohlo, ale taký ten najlepší scéna pre mňa pre Bundesligu je práve upustenie od tej tradície, viem, že Štěpán teraz to počúva a preklína, že je to proste tradícia, niečo, ale za mňa futbal ide dopredu, vidíme Newcastle, vidíme možno ďalšie týmy, ktoré prídu. A tu sa kľudne môže stať, že aj ten Bayern, síce je to veľká značka, ale trošku stratí ten kontakt s tou realitou. Nemyslím, že to bude hneď, ale stať sa to môže. Ale tie zvyšné týmy podľa mňa už určite áno. Takže za mňa práve otvorenie trošku upustiť od tej úplnej tej nemeckej tradície a fakt urobme z tej ligy radšej niečo konkurencieschopné, ako vymýšľať teraz tu nejaké prípady, že ako to urobí pre Bayern ťažšie, tak dovoľme vstúpiť niekomu inému, odkúpiť klub. Nemyslím, že tie kluby v nemeckej lige budú mať nejakú akože veľkú tú predajnú hodnotu, hej, to vidíme, že aj ten Newcastle sa nepredal za nejakú astronomickú čiastku, hej, a ja neviem, napríklad taký Wolfsburg, ktorý má nejakú tradíciu, alebo Gladbach, alebo práve to Schalke, však to sú tradičné nemecké týmy, ktoré pre mňa majú aj fanúšikov. Šalke by bolo super skrz fanúšky. No práve, aj fanúšikovskú základňu, do toho nejaká rivalita s tým Bayernom, Dortmundom. Tam si to viem predstaviť, že ak by sa to fakt otvorilo, tak že by tam vedel prísť nejaký silný investor a idem teraz vybudovať Schalke, lebo to má históriu, to má nejaký takú, je to proste značka. Ja neverím, že Schalke je aktuálne veľkoklub, ale... Ja bych si asi vybral Schalke, kdybych si měl vybrat jako do jakého klubu investovat, tak bych si asi, když dáme pryč Dortmund Bayern, tak já bych si asi vybral Schalke. Právě skrz tu fanouškovskou základnu. A prostě rivalitu, vieš, že to už historicky je prostě rival Bayernu a Dortmundu a ty ideš vytvoriť prostě nějakého prostě rivala, ale už historicky, že nejdeš teraz vytvoriť z Kolínu nějakého brutálneho rivala do Bayernu, ale prostě to Schalke už historicky, fanouškovská základňa, štadión, všetko to tam je a ideme na to. Že znamená, to je právě ten taký asi nejlepší scénář, který by se mala ta Bundesliga vybrat. Ještě mi napadá na to myšlenka, že vlastně dneska ty vedení těch klubů jsou vlastně většinou volený členama, že jo? Takže by to mohlo být udělané tak, že vlastně členové, kteří jsou vlastně většinou fanoušci, že jo? Tak by to mohlo být tak, že vlastně oni by mohli určitým referendem třeba si rozhodnout, jestli vůbec mají zájem o to, aby se ten klub jako takhle otevřel tomu investorovi. Jo. Takže by každý vlastně ten klub si mohl sám rozhodnout, OK, máme tady nějaký fanouška, máme tady třeba milion fanoušků, který mají členství, který můžou hlasovat nějakým způsobem. Necháme hlasovat, jestli teda by měli zájem o to, aby ten klub tady otevřel dveře nějakému investorovi. Ten by nemusel kupovat jako plný podíl, ale nějak do toho vstoupit nějakýma procentama, dát tam nějaký peníze, tím by se to otevřelo a hlavně tím by se to otevřelo podle mě i pro jiný kluby, kteří by ráno cítili, že ten klub, který tohle udělal, má z toho nějaký benefity, začalo by to lákat další kluby, začalo by to lákat další investory a tím by se to mohlo otevřít ta atraktivita té ligy vlastně víc. A vlastně teď vlastně paradoxně to je tak, že ačkoliv tam tady ten způsob nějakého velkého oligarchy nebo jakýhokoliv investora, který má obrovský mění, není, tak tady je furt vlastně Bayern, který má taky jako neviditelného prostě tady toho miliardáře za sebou, který vlastně není nikdo, ale je to ten marketing, který ale nikdo jiný mít nemůže, protože to už není jednoduchý takhle vybudovat, že jo, to prostě nikdo teď nemůže úplně z ničeho nic prostě se stát ekonomicky silný jako Bayern, nejde, prostě pokud nejde, nepřijde někdo takový, to není možný. Prostě musí takže být vlastně jedině. To, dá se říct, že to je jako nefér teď vůči těm jiným týmům, že oni nemůžou mít žádného velkého investora za sebou, ale zároveň nemůžou ani konkurovat Bayernu v té ekonomické síle. Prostě, no. Presne tak a právě vravím, že to mi přijde jako nejlepší a nejjednoduchší scénář pro Nemecko a podľa mňa by si to mali uvedomiť aj tí samotní fanúšikovia toho týmu, pretože ja viem, že oni sú nejako hrdí na svoj klub, oni sú radi, oni sú spokojní a podobne, ale mňa osobne ako fanúšika by v údzovkách už nebavilo vždycky fandiť tomu klubu a vlastne vedieť, že aj takto nevyhrám a budem maximálne druhý. To je taký môj fanúšikovský názor, ja viem, že sa bude líšiť od tých názorov možno niektorých fanúšikov týchto tímov alebo tých fanúšikov priamo, ktorí žijú v tom meste, že to je nejaká kultúra a podobne. Ale ja by som sa snažil pre svoj klub docieliť to najlepšie, hrať Európu, konkurovať tomu najlepšiemu týmu, ktorý nás tu šikanuje také dlhé roky a urobiť z tej ligy zaujímavejšiu ligu. A konec koncov ono by sa to len vyplatilo, jednak Bundesliga, väčšia sledovanosť, väčšie príjmy. Nebolo by to za 5 rokov, možno by to bolo za 10 rokov, ale nejako by sa tá Bundesliga akože naštartovala. Vidíme talianská liga, aktuálne dobre veľkí hráči sa tam mať odišli, nevravím, že nie, ale tá liga je zaujímavá, je to proste, máme tam 5 tímov alebo 4 tímy, ktoré bojujú o titul, dokážu niečo uhrať v tej lige majstrov a ja osobne si radšej pustím fakt tú taliansku série A, lebo minimálne aj keď viem, že možno tam nie je taký dobrý tím ako ten Bayern Mníchov, ale je to aspoň vyrovnané a dokážu aj tie týmy poriadne zamiešať tými kartami, či už je to Neapol, AS Rím alebo Juventus, Inter, ACčko, že dokážu to už, čiže zároveň ten externý investor, ktorý sme dali, je pre mňa najlepšie riešenie, no. Tam je do toho vkročil ještě do té Itálie, tam vlastně můžeme to říct tak, že vlastně Juventus se sám obětoval, aby to vlastně tu ligu trošku jako takhle udělal zajímavější, protože tam to mohlo být stejně, že jo. Tam jako kdyby Juventus začal dělat jako v pozovkách zbytečný jako nesmysly a tím nesmysly myslím jako politický i finanční prostě jako nákupový strategie, kdy vlastně možná ten Ronaldo nebyl úplně nejlepší přestup, blablabla, jo a ztratili vlastně tu svoji dominanci sami a tím vlastně tu ligu vlastně, dá se říct, jako udělali atraktivnější, protože len na rovinu, ta Itálie byla taky jako nudná, 3 roky zpátky. Jo, len zase keď sa pozrieme dozadu, tak aj ACčko vlastne urobilo nejaké finančné zlé rozhodnutia a oni sa potom tiež sami odstavili, hej. Vieme, že ACčko malo dlhé roky brutálne finančné problémy, čiže tam aj kvôli tomu vznikli tieto veci. Intratom tiež nebol dlho lepšie, ale teraz to už celkom vracia na takú korej, že aj tá talianská liga by sa mohla vrátiť na nejakú poviem to, víťaznejšiu vlnu. Tak protože tam byla éra, kdy AC a Inter fakt dost dlouho nakupovali hráče, který byli za Zenitem. Ale oni nemali ani peníze, to byl ten dvouček, ACčko bylo skoro jeden čas úplně krachnuté. 2013, no, jasný, ale ono to bylo právě kvůli tomu, že udělali všichni tyhle špatný rozhodnutí a nedokázali potom ty hráče ani prodat, protože už byli starí, že? No jasné, určitě to byl jeden z důvodů, ale potom byli i majiteli a vieš, a podobné věci. Jo, no jasně. Čiže to tiež tej lige neprospelo, ale teraz vidíme, že sa tie týmy pomaličky, ako fakt pomaličky dávajú nejako dokopy a že by to mohlo byť o pár rokov zaujímavejšie, takže áno, súhlasím, aj táto talianská liga bola jednostranná, ale tam bol aspoň potenciál u tých tímov, že marketingovo nejako uspieť, AC Milano, Inter Milano a kto tam ešte, Juventus, že oni proste majú pre mňa väčší ten potenciál medzi tými fanúšikmi celosvetovo, ako napríklad, ja neviem, tretí Hoffenheim, alebo Lipsko, alebo niekto, hej, proste tá história, to všetko tam jednoducho je. Takže aby som to nejako uzavrel nejakou jednoduchou odpoveďou, Vojta, bol by si ty ako fanúšik Bundesligy za to, že by sa to otvorilo pre toho zahraničného investora? Já jako fanoušek, který asi nerozumí úplně přímo těm podrobnostem, tak bych určitě byl za to, aby to nějakým způsobem se zatraktivnilo. Luky, těba se asi pýtať nemusím, to mi je o tvoje odpovědi jasná. A moje odpověď je ano, no, otevřete. A čo ty a Superliga pre Bayern Mníchov? Myslíš, že oni boli akože rezolutne proti, pretože opäť nejaké tradície a podobne. Myslíš, že mohli by tiež toto nejako zvážiť, svoj postoj? Jako hrozně záleží, jako co vlastně ta Superliga bude, jo, no, tam byl nějaký ten první návrh, ten se smetl ze stolu, teďka tam má být druhý. Mně upřímně takhle, já spíš co bych řekl, tak mě vadí i Liga mistrů, respektive mě vadí UEFA. Prostě mě vadí, kolik peněz si berou, jaký počet peněz jde úplně mimo ty fotbalové kluby, mimo fotbal a jdou do ruk nějaký jakoby prostě mafii, která tady je už dlouho. Jo, prostě peníze, který si bere UEFA versus peníze, který se vydělají v Lize mistrů, to je absolutně šílený, absolutně neporovnatelný a jsou to jako stovky milionů eur ročně, který protejkají úplně mimo fotbal. V momentě, kdyby byla Superliga, tak ty peníze jdou přímo klubům. To je důvod, proč já jsem třeba pro Superligu, ale záleželo by na jakým jaký koncept by to prostě byl. No. Tak ale my tu řešíme hlavně to, že Bayern nemá nějakou konkurenciu v té lige, hej, a že vlastně ho preverí, dáme tomu, ak to tak trošku predstavím, vidíme, teraz ho nepreveril, dá sa povedať Salzburg-Bayern a vlastne do konca Ligy majstrov ostávajú 7 zápasov, takže Bayern vlastne ostane preverený nejakým európskym meritkom v 7 zápasoch, ak sa prebuje do finále. A to je decid. A keď vypadne štvrťfinále, tak vlastne ani ho v podstate nikto nepreveril. Čiže či práve toto, ako pre ten Bayern by nemohla byť aj to cesta, že vlastne Bayern bol jednoznačne proti Superlige a vlastne vidíme tu, že v lige si hrajú úplne svoju súťaž, nemajú tam súpera. Mne toto príde ako taký zvláštny paradox, že OK, tak dominujeme v Nemecku, nemáme tu absolútne konkurenciu a potom príde nejaký moment, že ty vole, tak vytvorí sa nám brutálna konkurencia a oni to úplne hneď odmietnú. To je za mňa tiež také nepochopiteľné, že aj pre ten Bayern, že však chceme nejako sa posúvať aj my ako ten tím, súperiť s najlepšími, že ja som tomu fakt nechápal, prečo Bayern to odmietol, ako chápem, to je opäť tá tradícia a všetky tieto veci. Jo, za mňa taky to je proste tradice a tak, no, že to bylo čistě i trošku jako politický rozhodnutí říct, že ne, nemyslím si, že by nechtěli konkurenci. Já si myslím, že to hlavně ani nebylo rozhodnutí jako jenom vůči Bayernu, tam to prostě, a já s tím souhlasím, mně se to nelíbil ten první návrh, jako já jsem furt stál za tím, že mně se nelíbil ten fakt, že pokud by to teda měl nahradit Ligu mistrů, tak mně se prostě nelíbilo to, že jako tam nemá možnost klub jako Ajax třeba, nebo ty malý kluby jako šanci vyhrát Ligu mistrů. A to prostě, a tohle jako já jsem zastánce a vždycky budu, že tohle se mi na té Lize mistrů prostě líbí, ale jako, co se týče toho Bayernu, a co si teď řekl, tak s tím souhlasím. My jako Bayern můžeme být, jak chceme, dominantní v Německu, ale to porovnání s těma nejlepšíma klubama máme vlastně jenom, řekněme přesně tak, 4×, 5× do roka, můžeme odehrát 2 zápasy s někým, jo, teď jsme dostali Salzburg, to jako není pořádně žádný soupeř, teď můžeme dostat třeba, nevím, Real, s tím budeme hrát 2 zápasy a tak buď vyhrám, buď prohrám, a pokud prohrám, tak je to všechno, už jako žádnou šanci nedostaneme tady ten rok, že jo. Jako s někým tak robím hrát. S tím souhlasím, což není dobře. Což prostě jako takhle velký klub jako Bayern, tak jako samozřejmě chtěl by hrát s velkými klubama co nejčastěji, to jde, že jo, aby to šlo vidět to porovnání. Takže já souhlasím s tím, že ako nefanúšik Bayernu Mníchov, že ja by som oveľa radšej videl Bayern hrať pravidelnejšie tie zápasy s tými veľkými tímami, lebo prostě Bayern ťa musí baviť. Máš tam Lewandowského, najlepšieho hráča na svete, máš tam Kimicha, máš tam Millera, tam je na čo pozerať, ale tiež proste ja verím tomu, že fanúšikov nebaví pozerať na týchto hráčov v tej nemeckej Bundeslige vždycky, ako myslím, nie fanúšikov Bayernu Mníchov, ale takých, ako som ja, že nie som fanúšik Bayernu, pozrel by som sa rád na Bayern, ale keď proste vidím, že oni to tam proste prejedú bezkonkurenčne a tak, všetko, tak človeka to až sa mu to nechce pustiť, že myslím, že veľa fanúšikov, ktorí nie sú fanúšikmi Bayernu, by si radi ten Bayern Mníchov pozreli, radi by videli jeho atraktívne zápasy, ale to sa v Bundeslige jednoducho stať nemôže. Ono to je složitý, protože samozřejmě pro neutrálního diváka, tak samozřejmě my bychom, možná nevím jestli pořád, já si myslím, že by nás to taky možná omrzlo, když jsme koukali 5 let už v kuse na každý měsíc na Real Barca, Bayern City, když jsme koukali 5 let za sebou takhle, tak už by to nebylo speciální, což si myslím, že ten argument je taky validní, toho, že dneska, když se potká za 3 roky Bayern s Barcou, tak je to prostě obří zápas, který prostě jsme 3 roky neviděli a všichni se na něj těší, že jo, to je jako mistrovství světa. Jednou za 4 roky, tak je to prostě velká akce. Kdyby to bylo každý 2 roky, tak si jako řekne, že se už není to ono, že už to není ten hype, tam jako nebude takový. Takže to si myslím, že je jeden z těch argumentů toho, že to je speciální, že ty 2 týmy setkají, takhle velký, ale na druhou stranu, pokud se teda ty týmy setkají jako teď ne jakože 1 za 3 roky, ale pokud se setká Bayern s nějakým takhle velkým klubem 1 za sezónu, tak je to málo. A souhlasím s tím, že pokud tý lize jako Dortmund dneska není už na úrovni týmu jako Real. Dortmund dneska nikdo nebere jako obří klub, že by to bylo, jako kdyby hrála Barca s Realem. To prostě se ne, nebo Barca s Realem před 3 lety, ne dneska. Nebo dneska už asi jo, dneska už hrajou líp, ale před pár měsícima to bylo takový, že Barsu jako každý bral, jako že už to není tak dobrý klub, jo, takže jsem bral špatný příklad. Můžeme vzít třeba Liverpool City, jo. Dneska, když podíváte na Liverpool City, tak je to snad jeden z největších zápasů, co může být. Dortmund, Bayern, Dortmund nikdo nebere už zase tak, jako že by to byl top. A potom Dortmund je vlastně druhým nejlepším týmem Bundesligy. Přesně tak, takže já na jednu stranu souhlasím s tím, že rád bych viděl častější souboje Bayernu s těma top klubama, nejenom 1 za sezónu nebo 2krát v lize mistrů, někdy víckrát, pokud se dostaneme daleko. Na druhou stranu zase ale musíte vyvážit to, že prostě nemůžeme prostě hrát jenom s velkýma klubama, prostě ty malý kluby, ačkoliv z 90% prohrajou 3-1, 4-1, tak by měli mít prostě tu šanci s tím velkým klubem si zahrát a mít jako šanci se předvést. Takže jako nemyslím si, že by to mělo být na úkor toho, že by tyhle malý kluby s těma velkýma hrát neměli prostě. Jako ono možná jde o to, že ona podle mě by se vůbec nemusela jakože rušit liga nebo něco podobného, že liga by normálně mohla fungovat dál, ale třeba v lize mistrů prostě skupinová fáze je extrémně nezajímavá. To je taková nuda. To tam prostě máš ludogorecky a... To si pozrieš iba proti tomu velkému týmu jednoducho. No. Jo, právě. A já chápu, musí se tam dostat všichni. Jsme ty vole v roce 2022, kde prostě ty vole všechno se hraje na srdíčka. Ale za mě by dávalo mnohem větší smysl, kdyby prostě z Anglie tam třeba například nešly 4 týmy, ale klidně jich tam šlo třeba 7. Protože ta atraktivita by byla mnohem větší. Klidně i z Itálie bych přidal o jeden tým a prostě... Větší si to možno potom v té kvalifikaci. Ale to zase by potom šlo na úkor těch malých týmů, že? Těch logoreců. Já bych se tomu nebránil. Já bych neřekl, že 7 týmů z Premier League jde do Ligy mistrů. Takhle bych to neudělal. A já bych řekl, že 4 jdou přímo, tak jak je to teď, a další 3 až 4 ať jdou přes kvalifikaci. A tam samozřejmě můžou vypadnout, s tím jsem úplně v pohodě, pokud vypadnou, je to jejich problém, ale přijde mi nesmysl, aby prostě Chelsea, Arsenal, Tottenham, United byli mimo Ligu mistrů a v Lize mistrů byl ludogorec. Upřímně zápas Bayernu s ludogoreckem nikoho nezajímá. Zápasu Bayern s Chelsea, s Arsenálem, každý by se na to podíval prostě. A myslím si, že takovýchhle zápasů, kdyby tam bylo víc, já upřímně, jako mě prostě vadí, jak se rozdělují peníze v UEFA, to je jedna věc, ale kdyby něco podobného dokázalo se dát do té Superligy a neříkám vyřadit ty malý týmy, nedat šanci těm malým týmům. Ty vole, jeden z nejlepších zápasů, na který jsem kdy byl, tak byla Slavie proti Sevě. Fakt jeden z nejlepších zápasů, na kterém jsem kdy byl a který jsem možná kdy viděl. Úplně dokonalost, že jo, to byl úplný úlet. Potom jsme byli na Slávě Chelsea. Masakr zápas a Slávě v obou zápasech prostě byla lepší. A pro ty fanoušky, a já nejsem úplně jakože fanoušek Slávě, jsem prostě fanoušek českého fotbalu. A věřím, že pro fanoušky Slávě to muselo být úplný úlet, že to úplně neuvěřitelný. Jako. No a taky nechci o tyhle zápasy přijít. Ale přijde mi nesmysl, aby prostě to bylo skrz regule, že tam musí být jeden tým z Kazachstánu, že tam musí být jeden tým tady z Běloruska. klidně ať se tam ty týmy dostanou, ale ať se to vybojují v té kvalifikaci, dejme tomu třeba proti West Hamu, nebo proti Arsenalu, proti Chelsea, proti United, proti Tottenhamu, Leicesteru, nově proti Newcastle, protože prakticky přímě třeba za 5 let, tyhle neříkám, že nebude lidi zajímat Liga mistrů, jo, ale prostě mnohem radši se podíváš na Premier League, protože ty týmy tam rostou a rostou. Teďka ti tam vyroste další tým Newcastle, který za 5 let bude silný. A bude tam 7 silných týmů a vlastně iba 4 uvidíš v Lige majstrů. No jasně, a další věc je, že ty budeš mít 7 silných týmů v lize, v té jedné lize budeš mít 7 silných týmů, a kolik jich budeš mít v Lize mistrů? Bayern, Real, Paříž, Barca, Juventus, to je 6. Možná tam vyletí Inter třeba, jo, ale upřímně skrz jejich finance to nevidím v Evropě nějak reálně. To znamená, že v Premier League budeš mít víc silných týmů nebo víc velkých zápasů než v Lize mistrů, což je prostě úlet, že jo. A je to samozřejmě tou finanční sílou, to není o tom, že v Premier League by byly geniální, je to tou finanční sílou a dlouhodobou práci, která se dá dohnat, ale můžou ji dohnat třeba za 10 let ty ostatní ligy. A hodně složitě. A přijde mi právě nesmysl, aby to bylo tak, že hej, že klidně ať to tak fakt, takže 4 týmy jdou rovnou, aby to nebylo, nechci nic uzavřeného, ale ty ostatní jdou přes kvalifikaci. Klidně třeba 2. kolo, 3. kolo a pak je, myslím, že to úplně poslední tý kvalifikace. Je to nemusí být tak, že budou nasazený hned do té poslední kvalifikace. Klidně ať s tou kvalifikací projdou delší. S tím jako nemám vůbec žádný problém, ale... Prostě tvoja, aby mi to nejaký sumár, prostě rozšíriť kvalifikáciu o tie lepšie týmy z tých top lík, dajme tomu 5. 6. tým, aby tam šiel z talianskej, 5. 6. 7. z anglickej a teď. Jo. A ono zase teďka, jak to udělat úplně správně, jo? Protože když řekneš, že z Itálie tam bude 5. tým a z Anglie 5., 6. a 7., tak bude úplně obrovská vlna nevole, že jo? Ale pokud tam chceš mít tu největší kvalitu, tak prostě to je fakt, to není o tom, že by se upozaďovala italská liga, nebo německá, nebo španělská, ale fakt je, že v té Anglii prostě máš těch silných týmů nejvíc finančně, minimálně finančně. A marketingovo. A marketingově, prostě obecně ty kluby jsou takhle, jsou to nejzajímavější zápasy. Určitě lidi se radši podívají na zápas Arsenal Chelsea, než Sevilla Valencia. To jako jsem si naprosto jistý. Takže, nebo Sevilla Sociedad, aby jsme byli aktuální, komu se teďka daří. Takže to tak prostě jako je a to není o tom, že lidi často nám i píšou do komentářů, že jenom, že právě koukáme jenom na Premier League, že řešíme jenom Premier League, ale ono to není, ono kdyby takhle silná byla Itálie, tak budeme chválit Itálii, to je to tak jako... A teďka právě víš, jak to udělat tím stylem, že jako dobrý, tak dáme 5. 6. z Itálie a 5. 6. z Anglie. A nebo jich to z Anglie dáme víc. Právě je to jako složitý, jakým způsobem to udělat a podle čeho to vlastně hodnotit, protože ty tam nemáš měřítko. Jaký máš to měřítko? Bude měřítko transfer market, kdo má větší hodnotu, to je blbost, že jo? To nejde, no, protože teď je to udělané tak, že máš vlastně 4, 4, 4, že jo? Ale máš merítko top 5 líg, to sa vlastne merá, ktorá je aká najlepšia liga podľa nejakého koeficientu, tak povedať, že tak radšej tam chceme 7 tímov z top 5 líg, alebo 6 tímov z top 5 líg, dajme tomu 4 nasadených a 2 do kvalifikácie. Ako by sme mali mať, ja neviem, z top 30 líg 8 ústiev v tej Lige majstrov. Že vieš, dať to urobiť tak fakt, že máme tu top 5 líg, tak dajme 7 prvých miest každému, kámo. Okay. Vieš, no, akože dajme, asi to 7. mužstvo z tej francúzskej ligy, ktorú hovoríme, že je nezaujímavá, ale to 7. tým je stále nejaké Monako, ktoré proste vyradí ten Ludogorec, alebo aspoň je tam väčšia šanca, že to vyradí ten Ludogorec, chápeš ma? Jo. Ale i tak, akože víš, že teďka bolo tady zápas v 8. finále Chelsea-Lille, upřímne, koho to zajímá. No, to ale je to kompetitívnejšie, vieš, že to akože... Jo. To určite, vieš, a tie peniaze proste, ten Lille sa dostane do tej Ligy majstrov, investujú to nejako a podobne, že určite by to bolo minimálne zaujímavejšie. Ale už konkrétne k tomu Bayernu Mníchov a práve tej Lige majstrov, videli sme teraz dvojzápas Salzburg-Bayern, prvý zápas trápenka, druhý jasný nejaký debakel, to my už kecali. Taká jednoduchá otázka, Luky, môžeš ty, je Bayern podľa teba top favorit na Ligu majstrov, ale top, myslím top, že ju vyhrá? Kokos. Jakoby, ono to je složitý, protože vím, že tam jsou teďka problémy v obraně, no, ale... Jako asi kdybych si měl vsadit, že kdo vyhraje Ligu mistrů, tak já bych asi vsadil na Liverpool, no. Mhm. Mhm. Asi jo, ale Bayern by byl hned za nima. Okay. Za mě Liverpool první, koho bych typoval, že vyhraje, Bayern druhý. Mm-hmm. Mal som tu aj pripravenú otázku, že v čom je Bayern lepší ako napríklad Manchester City, ktorý si tam nespomenul. Jo, ale hele, City to není o tom, za mě City jsou nejlepší. Ale já to vidím prostě z toho psychologického hlediska, já jim prostě nevěřím a to není nějak objektivní, to není ničím podložený, tam ti k tomu nic neřeknu, prostě chápem. Jenom já počítám s tím, že oni se zase sesypou a nejpozději ve finále prohrajou. Mm-hmm. Vojta, ako ty vidíš tie šance Bayernu, alebo aký je tvoj možno okruh favoritov a v čom možno Bayern má oproti tým tvojim top favoritom nějakou výhodu? Ty Bartě, tu první otázku, kterou tu si pokládal Prážovi, bych řekl rozhodně ne, nejsme top favoriti v tuhle chvíli a to řeknu jako fanoušek Bayernu úplně čistě, myslím si, nejsme na prvním místě rozhodně ne. A v nějakém ušom určitě, kruhu. Určitě, ale kdybych měl říct jako hlavního favorita, kdybych teď vypisoval kurzy na sázky, tak bych rozhodně nenapsal Bayernu nejnižší kurz, to bych určitě dal na City. A já bych řekl, že jsme tak nějak na úrovni Liverpoolu, trošku možná stejně s Liverpoolem a samozřejmě je tam i ten Real, který teď podle mě předvedl docela sílu psychologickou. Určitě. Ta zkouška s tou Paříží jako byla poměrně důležitá, tam jsem jim nevěřil, já jsem čekal, že budou silnější o hodně v tom prvním zápase, tam mě hodně zklamali a teď jsem si říkal, jsem ani nekoukal na ten druhý zápas upřímně, jsem si říkal, že to nezvládnou a to mě hodně překvapilo, takže tam si myslím, že teď Real bude i poměrně dobrý contender na výhru. Akorát ve čtvrtfinále jako už nebudou mít Donnarummu, no, to je jejich hlavní útočník. To je pravda, to budou muset asi někoho jiného tam, nějakého jiného agenta nasadit. Ale co se týče Bayernu, tak jako máme výhodu před ostatníma klubama, upřímně ne úplně velkou, jako co se týče velikosti týmu, tak určitě ne. To je naše největší slabina, my nemáme silnou lavičku vůbec. Co se týče nějakých jiných věcí, dobře, máme Lewandowského, samozřejmě máme výborný tým, výbornou základní sestavu, samozřejmě. Nechci to zase teď, aby to vyznělo, jako že nám nevěřím, ale jenom z toho, jaký teď vidím, jaký máme herní projev, jaká je ta pohoda toho týmu, tak momentálně to jako není ideální a já to cítím, myslím, to cítí jako všichni fanoušci Bayernu, že když jsme koukali ty 2 roky zpátky, i rok zpátky, jak jsme hráli v Ligu mistrů, tak to každý jako věřil, že to byla jasná výhra. Jako. I minule, jak jsme vypadli s tou Paříží, tak to jsme byli jako přesvědčení, že vyhrajeme. Ten tým byl najetý neskutečným způsobem. To fiasko s tou Paříží bylo víceméně způsobený tím, že nám chyběli klíčoví hráči. Ale teď, i když bychom měli plnou sestavu, tak nebudu tak sebevědomý, že bych řekl, že budeme jako 100% vítězové Ligy mistrů. Mm. Takže pokud bych to porovnal teda třeba se City, tak City Bayern, kdyby se hrálo teď ve čtvrtfinále, tak budu se hodně modlit, aby jsme to zvládli. To je můj vysněný zápas. Můj taky. Já len spomeniem tu šírku kádru, to je niečo, čo možno vyplýva z toho, o čom sme tu 40 alebo 50 minút kecali, že jednoducho, keď nemáš nejakú brutálnu konkurenciu v tej lige, tak ty vlastne ani šírku kádru nepotrebuješ. Dá sa to tak povedať, pretože ty to dokážeš uhrať s jednou zostavou, nemáš možno nejaké iné tieto veci a vlastne tá Liga majstrov pre Bayern je pomerne jednoduchá do toho decembra, do tej skupinovej fázy, čiže vlastne ty si to dokážeš uhrať v pohode aj s tou šírkou, ktorú máš. To je taká jedna vec, poznámka k tomu. A možno druhá, že na druhej strane to môže Bayernu aj trošku pomôcť, pretože tým, že tá Liga jednoducho nie je až tak akože poviem to zložitá, že Bayern možno vyhrá tú ligu 5 kôl pred koncom, s tým, že majú ešte vlastne o 4 zápasy menej, tak vlastne to by mohlo byť nejaké plus pre ten Bayern Mníchov, že vlastne tú ligu si už len ukopú s Bonom Sarom a práve, že môžu sa sústrediť vyslovene na tú ligu majstrov, kdežto Liverpool City zrejme budú bojovať do posledného kola o ten titul a to ich môže trošku vyšťaviť, pretože možno sa bude menej rotovať, postrácajú sa body, možno Liga majstrov pôjde trošku do úzadia, ťažko povedať, hej, ako to bude, ale to by mohlo byť taký trošku plus pre ten Bayern Mníchov, že tí ich najväčší konkurenti sa dosť možno budú byť o tú ligu do posledného kola, kdežto Bayern, predpokladajme, že ak pôjde všetko ako má, tak do 5 kôl ten titul bude ich. Čiže ja tam vidím nejaký plus. Tohle může být plus, na druhou stranu já si myslím to, že pokud bychom byli třeba 3 body v nějakém presu, jo, byly by to o 3 body, jenom ta tabulka, tak zase ten tým musí stavit furt to nejlepší, Nehrajeme už poháry, takže poháry můžeme vypustit, máme o jeden zápas míň a ten tým prostě je takovým způsobem najetej, že prostě každý zápas je to nejlepší, že jako ten celý tým má takovou formu, že prostě potom v té lize mistrů to všechno sedí, jako to sedělo v té lize. Jo? Na druhou stranu, kdybychom nějakým způsobem vypouštěli tu ligu a nechávali jako někoho odpočívat, tak jako samozřejmě máme odpočítější hráče, ale my to nehrajeme tolik jako v Anglii. A na druhou stranu to nemusí mít takový tempo, nemusí ten tým si tolik rozumět, jestli rozumíte. Jako, nechci říct, že by si nerozuměli, ale prostě nejsou v takovém tempu. Takže to zase by mohlo být jako trošku nevýhoda. Vždy tam je nejaké samozrejme plus a minus, treba všetko určite vymenovať. Inak vrátim sa k tomu minulému roku ešte, tam bola z vašej strany jasná frustrácia potom vypadnutí z PSG, o tom tam sme mali aj podcast. Hovorili ste, že tá sezóna je vlastne neúspešná, pretože si na Ligu majstrov až tak veríte. Luky, bude táto sezóna úspešná, aj keď Bayern neúspeje v Lige majstrov? Pretože minulého roku boli chlapci značne sklamaní. Teraz už Vojta rozpráva, že to nie je až také, takže tým pádom vyhrá sa titul a bude to úspešná sezóna? Já bych neřekl, že úspěšná, ale bude taková, že OK, prostě v pohodě. Splnilo se to, co se očekávalo na začátku, což se vlastně dá brát asi jako úspěch. Otázka je, co definuješ jako úspěch. Jako za mě splnili se cíle, pokud se vyhraje liga, tak se splnilo takový ten základní cíl, který je na začátku sezony. Vyhrát ligu a vyhrát ligu prostě. A v lize mistrů je otázka, kam se dostanou. Samozřejmě, kdyby vypadli v osmifinále se Salzburgem, tak je to neúspěšné. To je jasné. A v momentě, pokud by teoreticky vypadli třeba ve čtvrtfinále s Liverpoolem, tak žádná ostuda to není. Prostě Liverpool je silný tým a v žádném případě se nedá říct, že by to byla neúspěšná sezona, minimálně z mého pohledu. Ale zároveň to asi nebude ani to, že by tam jásali a že říkali, ježiš, to je dokonalá sezóna. Prostě ta liga je za mě taková samozřejmost, ale je potřeba i tu samozřejmost prostě doručit, jak by řekl Kája. No jasné, ale minulého roku jednoducho chlapci boli frustrovaní, že to nevyhrajú, že to nevyhrali, že sú sklamaní. Vojta, teraz nebudete sklamaní? Super, nebudeme, ale teď tam ta sklamanost byla o dost větší, to zklamání bylo větší, jelikož jsme cítili, že jsme extrémně silný tým. Teď já sám cítím to, že nechci říct, že nejsme tak silní jak minulý rok, což jako samozřejmě možná i je pravda, ale teď prostě vím, že necítím se tak, kdyby jsme šli teď do minulý rok, kdyby jsme šli do Paříže s plnou sestavou, tak jsem si na 100% jistý, že prostě postupíme a vyhrajeme. Dneska, když bychom šli s nejlepší sestavou, co máme proti City, nebo i proti té Paříži, pokud by to nevypadla, tak nedokážu prostě tak sebevědomě říct, že vyhráme prostě. Jo, já teď cítím, že jsme horší, než jsme byli minulý rok. Tak proto jako jsem takový, že už trošičku nemám ty očekávání tak obří. Samozřejmě, chceme vyhrát Ligu mistrů a co říkal Práža s tím, že pokud bychom vypadli teď třeba s Liverpoolem, že by to nebyl úplně neúspěch. No ono v Bayernu, jak říkal s tou sezónou, že musí vždycky být výhra v lize, to je samozřejmě, ale to vyhrávali i trenéři, tady se vystřídalo 5 trenérů za 10 let a každý vyhrál ligu. A i ten Kovač kritizovaný, no. A nějakým způsobem tam nezůstal nikdo 10 let, takže asi něco v pohodě nebude, že jo? Takže tam je to o tom, jak ten tým i působí. Tam to vedení si myslím, že v tomhle je docela jako přísný, že tam pokud bychom, samozřejmě Nagelsmana nevyhodí teď, pokud by se nám nedařilo v lize mistrů, vypadli jsme ve čtvrtfinále. Ale ta sezona se určitě nebude brát jako, že OK, nebo že je splněná. Prostě je tam to, že jsme vypadli v poháru, kdyby to byla aspoň výhra poháru a ligy, tak je to furt jako lepší než jenom ta liga. A ten výsledek v té lize mistrů, prostě Bayern chce vyhrát ligu mistrů pravidelně, jako my chceme být furt první, že jo, minimálně ve semifinále, prostě tým, který se jako pokládá za jednoho z nejlepších 3 týmů na světě a prostě vypadnul ve čtvrtfinále, prostě určitě obrovský neúspěch, jak pro fanoušky, tak i pro to vedení, pro celkovou jako koncepci toho klubu, která má být jako ve světě viděná jako fakt jako jeden z nejlepších klubů, takže pokud bychom vypadli ve čtvrtfinále, tak to pro mě úspěšná sezona určitě nebude. Bude to taková sezona, jestli řeknu, tak snad příště to bude lepší, no. Rozumiem. Ty si trošku načrtol práve toho Nagelsmana, to som vlastne chcel nejako prebrať, že nezadrhol on trošku tú Flickovú mašinu, alebo už ju zadrhol trošku tak Flick? Vojta. Těžko říct tady to, já se nad tím zamýšlím často docela, protože vidím, jak zkouší Nagelsmann různý taktiky, jak mění sestavy a myslím si, že asi i sami takhle. Hráči sami o sobě se vyjádřili tak, že se jim pod Nagelsmannem ne že hraje líp, ale že rozumí víc tomu, co jim říká a že ten fotbal, který hrajou, dává větší smysl. OK, tomu já rozumím, ale pokud se na to podívám, tak pod Flickem to prostě vypadalo líp a ty výsledky byly lepší, takže si říkám jako dobře, ty hráči tomu evidentně rozumí, co po nich Nagelsmann chce a že přijde jim to logičtější ten fotbal, který hrajou, možná tomu i víc rozumějí. Na druhou stranu ty výsledky a ta jako to, co nevidět jako ve hře, tak to tak jako nevypadá, že by to bylo tak dobrý, jak říkají. Takže na jednu stranu občas se mi stejská potom Flickovo takovým jako ultimátním fotbalu, kdy se jede nahoru dolů, neřeší se prostě jde se za balónem, jo, tam to bylo tak, že vždycky jsme napadali skoro až u rohového praporku v 10 hráčích a prostě když to nevyšlo, tak jsme se dostali gola, takhle jsme prohráli proti PSG, když nám Mbappé utekl 3x, takhle 4x. Takže jako Myslím si, že Flick přinesl do toho týmu spoustu jako nových věcí, nějaký inovace, ale věřím v to, že ten tým ještě není, že se na nějak ještě zvyká, že to ještě, že určitý moment se to jako sedne a bude to jako perfektní, ale zatím se to ještě nestalo a doufám, že to stane co nejdřív. No. Hovoríme, že Bayern má nějaké určité problémy. Myslíš si, že sa to Nagelsmannovi podarí nejako vyriešiť, že má na to, lebo preto len je to taký, že prvý veľký klub, samozrejme on robil veľký skok, Lipsko-Bayern je veľký skok, ale tak už to bolo očakávané, že ten skok urobí, hej, takže že ako to možno pre teba aj zvláda zatiaľ? Za mě to zvládá úplně v pohodě, není to tak, že by to bylo absolutně dokonalý, ale to je podle mě úplně přirozený, je to nějaký proces i pro Nagelsmana. Lebo například Flick prostě urobil jakože velký boom, on přišel a urobil okamžitě nejlepší mužstvo na světě. Po Kovačovi. Tak zřejmě se to dá. Jako jasně, neříkám, že se to nedá, ale za mě je lepší jít po Kovačovi, který ho neměli rádi, než nastupovat po Flickovi, který ho měli rádi. Jo, prostě, když to řeknu, nebo to je stejný v Reálu. Vem si, že Zidane nastupoval po Benitezovi, mám pocit. Asi jo. No, to je jedno. Asi. Ne, počkej, ne, to nebyl Benitez, byl to jiný, to byl nebo Lopetegui. Nebo Lopetegui. No to je jedno. Po druhý, když tam šel? Nebo po prvý? Poprvé, já myslím po druhý, sorry. Já mám pocit, že to byl po Zidanovi, potom, po Benitezovi. Nebo to je ve finále jedno, prostě bylo to po někom, kdo byl neúspěšný, to je jako jistý. A potom po takovém člověkovi, nebo na takového člověka se mnohem líp v úvozovkách jako naváže. Že prostě jdeš tam, nedařilo se, nebyl nikdo spokojený, tak jdeš a máš šanci tam něco změnit a udělat to po svým. Ale jít a být trenér třeba po Flickovi, který jako byl mega úspěšný, nebo po Guardiolovi, který je mega úspěšný, tak to je hrozně složitý, protože ty hráči už jsou zvyklí, jsou spokojení, vyhrávají, nikdo žádnou změnu nechce, nebo minimálně ty, co nastupují pravidelně, a většina změnu nechce. A je to za mě složitější. A Nagelsmann je fakt mladý, je hodně mladý, však je mladší jak Neuer. Takže to prostě za mě je to přirozený proces a za mě ho zvládá velmi dobře. Ale určitě není na vrcholu svojej kariéry, to určitě jako není Nagelsmann. Ale za mě to zvládá velmi dobře, vůbec bych o něm nepochyboval a myslím si, že to bude lepší a lepší. Ale bude to mít složitý, že zrovna v Německu trénuje, protože prostě to, co on dělá, je tak trošku jako guardiolský styl, že změním rozestavení, tady zkusím něco úplně nového, zkusím v uvozovkách překvapit soupeře a v Německu prostě oni mají rádi, hele, hrajeme takhle a běžíme dopředu a nekoukáme nikam. Jo, prostě, hele, hlavně nic neměňte, hlavně je všechno stejný, ideálně posledních 200 let a hlavně ať se prostě nic nemění. No a v tomhle Nagelsmann je jako jiný, takže to je takový jediný, co by mu mohlo pomoct, nebo pomoct, spíš ublížit v té imidži v Německu. Mm-hmm. To je jako jediný, čeho bych se u něj možná bál, ale jinak já o něm vůbec nepochybuju. OK. Nagelsmann nebol jedinou zmenou vlastne behom leta. Tým si prešiel viacerými zmenami. Už sme tu rozprávali obranu, teraz sa k nej dostaneme trošku bližšie. Začal by som práve odchodmi. Alaba, Boateng, dlhoroční borci, hráči, ktorí proste tvorili tú úspešnú éru. S odstupom času. Vojta, bola to možno chyba pustiť obidvoch? Viem, že po bitke je každý generál, ale vidíme, že jednoducho tam možno chýba nejaký líder tej defenzívy aktuálne. Je to tak, no, teď se o tom hodně i píše, že ta obrana Bayernu jako nemá lídra, no, že odchodem Alaby vlastně, co se týče jako do hráčského umu, tak toho dokáže třeba Lucas nahradit, ten hraje výborně teda, ale co se týče toho leadershipu, tak to není to ono, no, a říká se jako, že ten Alaba tam chybí hlavně z tohohle hlediska, že ta obrana prostě nemá jasného lídra, v téhletý pozici to nezvládá ani Zíle, ani Upamecano, který je samozřejmě mladý, ten by to asi jako ani zvládat neměl. A Lucas je mladý vlastně stále, hoci je majster světa, ale tak stále má 20, koliko má Lucas, 5? 26, 5, no. Je Adel Rami. A Umtiti. Yes. Ale chápe, to jsem se povedal, že má nějaké zkušenosti, ale že... Určitě má, ale tak to nemusí být o tom, že ty zkušenosti, to může být jako osobností člověka, že jo, tak no, samozřejmě tak, může být zkušený, ale může mu být 30 a nemusí být jako lídr, jako, ale takže jo, podíváme se na Delichta, ten byl lídrem v 19 v Ajaxu, takže jako, jo, ono jde o to, jak je ten člověk prostě i stavěný, jo, Lucas asi... nebo asi nevím, nechci teď mu koukat do hlavy, ale hraje výborně, ale možná není takový, jako že by tam tu obranu jako dirigoval, což něco prostě potřebuje tam asi Bayern. A z tohohle hlediska jde vidět, že ten Alaba tam chybí. A to teď dokážu říct, že prostě, ale na druhou stranu jako herně ten Alaba fakt v Bayernu nehrál dobře. Nehrál poslední roky, nebo roky, poslední rok minimálně, dělal mnoho chyb, ale pokud se na ně podíváme teď v reálu, tak vesměs pozitivní reakce čtu, jakože koukám na Twitter, na Twitter velký fanbase Realu, tam jako nejlepší ten podpis sezóny, jako Alaba top. Já jim to přeju, jako, a možná to bude tak, že mu to jako prospělo ten přestup, že samozřejmě mohl se tady tak jako trošku trápit, teď změnil dres a najednou mu to jde výborně, což jako to právě nová neříkám nic. O tom bravíme vlastně ta motivace, často. Přesně tak. Takže tohle to určitě jako bych asi nechtěl říkat, že Alaba byl nějakým způsobem tragický pro Real a že jsem rád, že odešel. Takhle zpětně vidím, že měl nějaké vlastnosti, které nám momentálně chybí a teď o tom se asi ještě budeme bavit, o tom jako kde je najít, když bude odcházet ještě Zíle, na tom trhu moc men není. A pokud tam jsou, tak jsou extrémně drahý, anebo jsou extrémně jako nevýhodný pro Bayern. Takže co se týče těch odchodů, tak Boatenga bych asi, toho bych neřešil, navíc tam ještě potom byl ten skandál s tím, že vlastně byl, málem ho zavřeli, s tím, že mlátil manželku bývalou a tak dále. Takže to bylo takový, že mluvilo se o tom, že Bayern zvažoval tu prodloužení krátkodobí, ale pak i co se týče tady těch interních problémů, tak se rozhodlo od toho dát pryč. Co se týče Alaby, tak tam to jsme teď rozebrali, no. Tam si myslím, že možná to bylo tak, že Bayern doufal v to, že Upamecano nebo Zíle dokážou vlastně, jak se říká anglicky, fill his shoes, jakože dokážou dělat tu roli, kterou dělal on. A zatím se to asi nedaří. Luky, s dostupom času zvážil by si kontrakt pre Boatenga alebo Alabu, aj keby si mal možno preplácať? Ako viem, po bitke každý generál to akože nie, ale vidíme, že jednoducho Bayern má problém, chýba tam ten líder, Upamecano sa nechytil, Lucas Power kapitola tiež hodná sama o sebe, takže prekaučoval to trošku Bayern? Alebo im to, alebo nemôžeme kritizovať? Boatenga bych neřešil vůbec a Alabu bych asi taky nekritizoval, kdyby se nepodepsal Coman za takový prachy. Protože Alaba byl vlastně problém jako peněz a on chtěl nějakých, se tam řešilo 12-13, že chtěl. Ako zdroje sa rôznili, tam někdo rozprával 15, někdo rozprával 14. No, 20 v hrubém, no. Že se říkalo. Takže až takhle hodně, no. Ale zase říká se to, nevím, jestli to je pravda. Ty zdroje byly různé. Říkám si, že Bayern by jako ale se nezdráhal mu dát tolik, kolik dal teď Komanovi. To nevěřím, že by nedal tolik, kolik dal Komanovi. To je zase další věc, no. Já si myslím, že když je to odchovanec, tak je dlouhodobě. Já si věřím furt v to, že jako tam to bylo víc prostě, anebo prostě jako chtěl odejít. To jo, ale 20 v reálu v žádným případě nedostal. Tak tam je to asi jiný s tou daní, že jo, trošku. Tam to bude taky trošku jiný. Ale... Hele, no tak to asi tohle jako přeskočím a tam mě šlo právě hodně o to, že si myslím, že si ho Bayernu tolik jako nevážili, ale je to právě to, že prostě nevíme, neviděli jsme do těch jednání, neviděli jsme, co chtěl Alaba, Bayern je v tomhle takovej tajemnej, není to jako v reálu, že Perez ty informace prostě dá ven, když si něco řeší vis Ramos, ale takže vlastně jakoby nevíme, ale minimálně také zvenku to na mě působilo tak, jako by si Bayern ho už tolik nevážil a říkal si, že hele, podepíše to i za míň peněz a prostě se přepočítalo a odešel zadarmo. Takhle to na mě aspoň jako takhle zvenku. Ale můžeme to kritizovat, že vlastně odišli, že je to teda chybný krok? Alebo ne? Jako zpětně jo. Otázka, kritizovali bychom to předtím. No právě, vtedy jsme to asi nekritizovali, lebo Alaba chcel velký plat a nehrál až tak dobré, on nebyl klíčovým hráčem. No, hele, takhle, jako to je další věc, my jsme řešili, že chtěl něco okolo 15. Jo. A já jsem říkal, že bych mu to asi nedal, ale to bylo kvůli tomu, že prostě jsem řešil tu, ne přestupovou, ale mzdovou politiku Bayernu. A potom, když jsem viděl, že Coman dostal 18, což je za mě úplný úlet, přestřel, tak v ten moment už bych si řekl, jestli Coman má mít tolik, tak bych v žádném případě se nebál dát i Alabovi tolik, úplně v klidu. Takže asi jako záleží z jakého pohledu, no my jsme to hodnotili úplně v jiný situaci, než je teď. No jasné. A zpětně to za mě jako chyba byla, no. Já bych tomu ještě mohl něco dodat, tak já si myslím, když na to koukám taky zpětně, tak navíc ještě bych řekl, že jak jsme říkali o tom Perezovi, že on o tom mluví hodně, tak třeba Uli Hennes, což vlastně už není úplně přímo člen vedení Bayernu, tak ten se netají tím, že vlastně taky s novinářem a řeší tady ty věci. Ten jako otevřeně kritizoval agenta Alaby, říkal, že je jako chamtivá piraňa, něco takového. Takže jako tam to byly, tam i ty částky lítaly zajímavě, jo, říkal právě o těch 20 milionech se mluvilo, Alaba potom to vyvracel, že to tak nemá být. Navíc ještě mluvilo o tom, že má i podpisový bonus být jako silná věc, kterou třeba Real zlákal Alabu, protože Alaba má, myslím, že agenty, ať je to právě, teď si nevzpomnu na jméno, a ještě jeho táta navíc, který měl dostat nějaký provize z toho, je to tam, do toho nemůžeme vidět, ale co se týče té mzdy, kterou jsme říkali, že chtěli dát, že dali Komanovi 18, taky bych tomu úplně nevěřil, že to je 18, já si myslím, navíc psalo se teda, že to je 17, ono to může být 16, 17, ok, on bude někde na úrovni teď Gorecky, který má jako taky podobnou částku, ale o tom se ještě asi budeme bavit, o tom Komanovi, to tady nebudu teď rozebírat, ale já si nemyslím, že to bylo o tom, že by Bayern si Alaby nevážil. Myslím si, to bylo o tom, že Alaba podle mě nechtěl primárně zůstat v Bayernu a jenom čekal na to, jak moc oni budou chtít to tam udržet. A když Bayern jako dal jasně najevo, že nějakou hranici prostě nepřekročí, tak on si řekl, OK, tak na to sedu a prostě půjdu jinam. Tak je to já cítím. Já to nemyslím, že to bylo tak, že by Bayern si ho jako nevážil. Protože jako padl tady ten argument o tom, že nebyl úplně klíčový, což je taky pravda, kdyby to byl Lewandowski, který by najednou řekl prostě tak a tady si budu diktovat podmínky, které mi prostě dáte, tak samozřejmě Bayern, to teď uvidíme, jak to bude vypadat na jaře, jak budeme Lewandowským podepisovat smlouvu, tak to by bylo úplně jiný než tím Alabou, který v tu chvíli nehrál úplně nejlíp, jo. Takže nevím. Prejdeme na ďalšieho obrancu, ktorý vlastne mal nahradiť túto dvojicu, teda vlastne nahradiť Boatenga s Alabom, je to vlastne Upamecano, 42 miliónov, to nemôžeme, nikdy to nebudeme kritizovať, brutálny prestup, brutálna čiastka, výkupná klauzula, Upamecano, veľmi dobré výkony, obrovský potenciál, hráč, ktorý nemá nejaký výraznejší problém so zraneniami predtým, ako prestupoval, takže to nemá nejaký zmysel kritizovať, či to bol alebo dobrý, alebo bol alebo nebol dobrý ťah, jednoznačne bol, za tým si asi stojíme všetci, ale možno trošku sme prekvapení z toho, že Upamecano nie je možno tak dobrý, ako sme očakávali, čo môže byť trošku takým akože šokom, pretože ostal v lige, hrá pod manažerom, pod ktorým hral. Jediné vlastne, čo sa zmenilo, je to, že hrá v týme, kde sú možno očakávania iné. Luky môže byť toto problém u Upamecana, že tie jeho výkony nie sú až tak dobré, pretože on pozná lígu, pozná jazdík, pozná manažera, všetko ostalo úplne rovnaké, akurát zmenil trošku level, v ktorom hrá. Jo, a já bych hlavně připomenul to, že my jsme Upamecana v poslední sezóně v Lipsku kritizovali. My jsme ho viděli jenom v Lize mistrů teda, ale v těch zápasech Ligy mistrů dost často hořel. Jako dělal tam prostě chyby. Takže to není tak, že v Lipsku byl dokonalý. Dokonalý nebyl, ale byl stále mladý, potenciál, no, všetko. A to mladé je furt i teď. No jasné. Potenciál má i furt. Takže za mě jako přestup to je výborný, o tom žádná, to jednoznačně to dává smysl a určitě by Bayern to ani nechtěl vrátit, kdyby se mohl vrátit v čase, tak by ten přestup tak jako tak udělal. Je to prostě věc, kterou máš tady hráče na hodně dlouho. A ty výkony asi i z mojí strany jako jsou zklamání, že čekal jsem, že bude lepší, že si tam sedne víc. Na druhou stranu není to, jenom jsem chtěl právě připomenout, že to není úplně jakože takovej šok vzhledem k těm výkonům v Lipsku. Já jsem teda viděl jenom zápasy v Lize mistrů, nemůžu soudit v Lize, tam jsem viděl prostě možná, když hráli s Bayernem anebo s Dortmundem, jiný zápas Lipska jsem určitě nekoukal. No a, ale viděli jsme, že v Lize mistrů prostě Upamecano za Lipsko prostě chyboval. To byla ta minulá sezóna, kdy vlastně jsme mali v skupině jednak Lipsko jako United fanoušekovia a jednak PSG. Takže tam jsme vlastně pozerali na Lipsko. Jsme viděli vlastně všechny zápasy Lipska. Skoro. Jo, skoro všetky zápasy Lipska. Vojta, to je nějaký názor na Upamecana a jeho aktuální výkony, dost se to kritizuje. Souhlasím s tím přestupem, taky bych neměnil, ani Bayern mi neměnil, ten přestup byl jako povinností po odchodu Alaby, prostě tam se naškrtla možnost, která prostě se nemohla opakovat, takže 42 milionů poslat takového hráče, to byla povinnost. Co se týče těch výkonů, začal dobře a od té doby už nikdy úplně jako nenavázal na tu dobrou formu, protože největší problém u něj je to, že je nekonzistentní, tam je vidět, že on odehraje jeden zápas jakž tak dobře, nebo jeden zápas, tam celý zápas působí relativně dobře a pak udělá jednu, dvě, ale hrubky, který buď se potrestají, anebo se nepotrestají, ale což je možná ještě jakože špatně, že to není potrestaný, protože on potom jako ani nedostane třeba, jako, že zůstane po svém základu i další prostě zápas, jo? Že kdyby tam z těch hrubek pramenili 2 góly, tak zůstane sedět příští zápas, ale teď je prostě vidět, že přijde mi jako ten Sabitzer trošku jako mentálně, že nezvládá ten tlak. My jsme zmiňovali to, že přišel ze stejné ligy, přešel vlastně jenom pod stejným trenérem hrál a šel jenom do většího klubu. Hraje vlastně se stejnýma týmama, kterýma hrál, hraje vlastně s jinýma spoluhráčema, proti stejným protihráčům. Ale na něm vidět, jako by si nevěřili, takovej zbrklej, i ta rozehrávka občas je taková zmatená, nevím, co se s ním stalo, přijde mi, že hodně nezvládá to mentálně, no, že možná by mu teď, a ono se to i děje, že mu jako vyhovuje spíš to, když jako není v základu a možná jako nastupuje spíš tak jako na střídačku, no, ale což my jsme nepotřebovali, že jo, my jsme potřebovali hráče, který přijde a okamžitě z něj bude jako ideálně stoper číslo 1, takže furt je to 23letý frajer, který má do budoucna prostě, nebo bude snad do budoucna základním stavebním kamenem obrany, ale v tuhle sezónu prostě se o něj nemůžeme opřít a to je vlastně škoda. A nemáme tam pořádně nikoho, kdo by to zalepil, tu díru, protože ten Zíle tenhle rok sice hraje dobře, ale odejde za rok, nebo teď vlastně za půl roku, takže teď zase tam bude muset řešit, koho tam dát, protože Upamecano nehraje tak, jak jsme doufali. Takže to je vlastně ten největší problém, že jsme čekali, že bude mít vlastně okamžitý impact a bude hrát výborně, což vlastně nemá. Dalším hráčem, ktorý je tiež kritizovaný a možno nepredvádza také výkony, je práve tiež hráč bývalý Lipska, Sabitzer, tiež ho pozná Nagelsmann, kapitán, skúsený borec, 26 alebo 27 rokov, výborný futbalista, bol tam záujem iných tímov. Opäť nemôžeme kritizovať prestupovú čiastku, nemôžeme kritizovať to, že prišiel, Bayern ho potreboval, ale tiež Vojta nehrá tak, ako sme očakávali. Tiež proste psychika, alebo čím to je, že je to Lipsko takým malým tímom, alebo ako je možné, že Sabitzer, ktorý fakt bol top futbalista v Lipsku, zrazu vlastne ani má problém sa dostať vôbec z lavičky na ihrisko. Alebo keď sa dostane, tak je to fakt na minimum minút. To je pro mě úplně největší záhada. Sabitzer to je záhada a zároveň takový menší zklamání, protože dobře, první 2 měsíce on přišel, dá se říct, na konci přestupového období, tak jsem si říkal, OK, potřebuje se takým nějakým způsobem prostě se tak jako cítit do toho týmu, jo, aklimatizovat, děkuju, aby jako pochopil co a jak. Samozřejmě Nagelsmann ale moc dobře ví, jak ho hrát, že jo. To není, že by šel úplně do jiného týmu, kde nezná toho trenéra, prostě tam ten trenér přesně ví, protože s ním spolupracoval dlouho, takže on přesně ví, jaký jsou jeho slabiny, jaký jsou jeho silné stránky, kde on umí hrát. Já jsem ten přestup úplně jako jsem byl nadšený, to jsme o tom řešili, a to byl výborný přestup za málo peněz, hráč, který umí hrát víc postů, ve výborném věku. Prostě nemusíme tady vyjmenovávat, jak moc dobrý přestup to byl, ale už jenom to, že nedostává ty šance, nebo takhle, a když už je dostane, tak prostě nepůsobí dobře, dělá chyby, nevěří si, kdybych to řekl jako takým českým ekvivalentem, tak mi přijde, jako byl takový posraný trošku, když má míč, nevěří si a přijde mi, že je to podobný jako situace jako u Upamecano, že prostě mentálně ten tlak nezvládá, ten tlak toho, že byly nějaké očekávání od něj a teď jako je nenaplňuje a tím víc, že dostává ty šance, tak tím víc ještě je pod stresem, že vlastně nenaplní to očekávání. Vys vlastně to, že momentálně ho ze základní sestavy prostě vymrskal Musiala, který hraje na jeho postu, což je jako už hodně divný. Dost aktuálnym je vlastně odchod Zíleho z týmu, ktorý sme riešili, Luky už rozkecáno, ale aby sme to mali aj nejako tu zahrnuté, kým sa spýtam Vojtu, ten rozprával teraz, tak tá otázka, ktorú som sa ťa už pýtal, že chápeš to? Ne. Ďakujem, prenechám slovo. Nechápu to ze strany nikoho. Ani ze strany, nebo ze strany ne nikoho, ale ze strany jako Zíleho tomu absolutně nerozumím. A docela se tomu divím i ze strany Bayernu. Samozřejmě ze strany Dortmundu je to skvělý, jako to, jako o tom žádná. Vojta, ja som sa len chcel pýtať Vojtu na to, že či fakt Zíle nemal naviac. Já souhlasím s Prášou, pro mě to byla úplně, já jsem byl úplně v šoku, jestli jsem říkal, do Dortmundu jde, jo. Tak já jsem byl na 100% jistý, že to bude buď Anglie, nějaký jako Newcastle, možná nějaká Chelsea, kdyby odešel Riediger s Christensenem a nevyšli jim žádný jiný stopeři. Něco takového. Barca, mluvilo se o Barce, jako že by tam mohl jít, jo. Říkal jsem si taky změna, ale on zůstane ve stejné lize a nedá se říct jako do horšího prostě. Jediný, co tam je lepší v tom Dortmundu, jsou prostě peníze, který mu nebyl ochotný Bayern dát. Ono, co jsem četl jako v médiích, tak to prej o penězích vůbec nebylo, což samozřejmě to se říká vždycky, ale většinou to není pravda. Ale já to vidím tak, že Bayern prostě buď nevěřil, buď to bylo tak, že mu nechtěli dát tolik peněz, kolik chtěl, ale to se divím, že by jako 2 miliony, oni mu nabízeli prej údajně nějakých 10 milionů, on chtěl 12, který prej údajně bude s bonusem v Dortmundu mít, že by jako 2 miliony se Bayern zdráhal mu dát, těžko říct, Tam je důležitý faktor zmínit to, že vedení Bayernu a celkově jako nebylo spokojený s přístupem Zíleho, tam bylo hodně často kritizovaný to, že on měl jako kondiční problémy, teď naposled se mluvilo o tom, že nevím, co je na tom pravdy, je to, psalo to v Bildu, což je jako poměrně bulvární deník, že hráči mají vždycky před Vánocema nějaký limit, kdy se musí vrátit na určitý váze a Zíle úplně ignoroval a přišel samozřejmě nad váhou, že? A to se nestalo poprvé prej, takže tady ty věci samozřejmě taky myslím, že hráli tomu vedení jako do noc, že mu nevěří jako dlouhodobě, že necítili z toho hráči nějaké jako odhodlání a nějakou jako profesionalitu. Mm. Na druhou stranu Zíle a jeho agenti to jako popisují tak, že Bayern jako si ho nevážil, že nikdy vlastně mu jako veřejně ani nedal žádnou jako podporu toho, že by byl jako klíčový hráč Bayernu, že by počítali s tím, že byl jako základní stavební kámen obrany. Na druhou stranu Bayern ale má situaci, kdy má 3 stopery, má tam Upamecana, má tam Lukase, má tam Zíleho a teď tady ty 3 všichni stopeři vlastně hrajou většinou tam teda na 3 stopery, takže vlastně buď na 3 nebo na 2 a teď jako jednoho z nich dát pryč nebo nechat hrát všechny 3. No tak Zíle mohl věřit tomu, že budeme hrát na 3 stopery a mohl tam úplně v pohodě jako zůstat. Takže já si myslím, že to spíš bylo nějaký, že buď chtěl zkusit něco nového, ale něco nového, šel do Dortmundu, takže jako co je to jiný, jak říkám, nerozumím tomu. Kdyby šel do té Barsy, tak to úplně chápu, kdyby šel do Anglie, ale tím, že vlastně šel do toho Dortmundu, tak jako pořádně nechápu jeho motivaci. Mm-hmm. Nechápu, co on tím chtěl získat. Jako, jestli se chtěl cítit jako, že je žádanej, což v Dortmundu určitě bude. Že bude jednotka, okay, ale no. Že bude jednička, že bude prostě neomezená, nebo neomezená, jakože nikdo neohrozí tu jeho základní postavení jako stopera, OK, ale jako tak jsem si myslel, že to je prostě fotbalista, který chce vyhrávat tituly prostě a to s Dortmundem upřímně prostě nejde. No jasná. Takže nechápu. A já jsem si hrozně dlouho s tímhle vrtal hlavu, já říkám, proč sakra šel do Dortmundu, protože, jako sorry, ale Dortmund neupřednostníš finančně. Jako, řeknu to tak, že prostě, když by šel kamkoliv do Anglie, tak dostane víc než Dortmundu. Jo, to je prostě jako, že ty finanční možnosti jsou tam úplně jinde. Nemluvím o tom, že třeba Newcastle, jako to, jako tam podle mě by ho velmi rádi zaplatili. Ale já si myslím, že prostě to jsou Němci tohle, že prostě oni potřebují, aby bylo všechno stejný, nic se nezměnilo a on podle mě jenom nechtěl odejít z Německa. Že to bylo z toho, že možná ani neuvažoval od těma na těma nabídkama, že by šel někam jinam. Chtěl zůstat doma, rodina, Německo, všechno stejný, může si tam dávat tu bavorskou klobásu a je v klidu. Otázka je, proč to ale rozhodl teď? Proč nepočkal do konce? Jako, proč teď se rozhodl, že byl Dortmund? Já jsem taky nepochopil. To je taky jedna z faktorů, který si jako říkám, proč teď, ty vole v únoru? Mm-hmm. Ten frajer se rozhodne, že teď jako už to domluví s tím Dortmundem, přece mohl čekat, mohl hrát výborně v Lize mistrů. Mm-hmm. Všechny ostatní kluby by si řekli, ty vole, ten Zíle, ty vole, ten dal gól v Lize mistrů ve finále, ty vole, toho teď budeme chtít. Začnou si sypat ty nabídky, on ne. A víš co, jako teď prostě jako, víš co, teď jako přijmul první nabídku, tam to bude něco jiného prostě, tam to bude, že přijmul ten Dortmund hned vlastně na první dobrou. A možná chtěl udělat i špatně, víš, že chtěl říct, hej, nevážili jste si mě v Bayernu, jdu do Dortmundu. Já si myslím, že tohle tím prostě bude, ale dobře, tak je to jako jenom kvůli jeho egu, že jako nějak vedení Dortmundu, vedení Bayernu ho jako neocenilo. A kvůli tomu půjde o dva míče jako víc do Dortmundu, kde ale bude teď 5 let jako hrát vždycky druhý místo. OK, jestli to bylo to, co chtěl, možný, tak je to v pořádku. Je to možný, no. Každopádně, čo je možno dôležitejšie, je to, že je to vlastne ďalší odchod zdarma. Vždycky chválíme vedenie Bayernu. Luky nie je zase taký, že už to Bayern trošku nezvláda. Ako Zíle je hráč, ktorý pre mňa má cenovku nejakých 30 miliónov. Opäť odišiel zdarma, Alaba odišiel zdarma. A ešte sa dostaneme k tým ďalším kontraktom, že takto si púšťať obranu, nie je to zbytočné? Je to určitě fail, to jako 100%, o tom žádná. Prostě Alaba mohlo odejít za nějaký zpeněžení, Zíle mohlo odejít za nějaký zpeněžení, ale je to podle mě o tom, že prostě Bayern na tohle není zvyklý. On není zvyklý na to, že hráč odmítne podepsat smlouvu, protože to není o tom, že Bayern by ty hráče nechtěl. Jo, Bayern chtěl jak Alabu, tak Zíleho za nějakých podmínek. Jo. Ale neočekávalo se, že ty hráči odmítnou ty jejich podmínky. Mm. A chyba to určitě je, špatný hospodaření to v tomhle ohledu určitě je a teďka víme, že Levovi bude za chvilku končit. K tomu se právě chcem dostať. Kontrakt samozřejmě nekončí iba Lewandowskému, samozřejmě to je největší meno. kontrakt končí aj Neuerovi, tak tam asi si môžeme byť istí, že Neuer to už dokope. Kontrakt končí aj našemu obľúbencovi Choupo-Motingovi, tak tam snáď tiež príde predĺženiu, ale možno jasný, ten zostane. Tommy Miller, tam tiež to asi nemusíme nejako pochybovať, ale možno také zaujímavé meno, ktoré by mohlo byť aj pre svetový futbal, je Serge Gnabry, 26 rokov, vyhral s Bayernom všetko, čo sa dalo. Bol v tej Premier League, hej, tam sa nepresadil, ale v Nemecku sa ukázal, zlepšil sa, jemu tiež končí kontrakt v roku 2023, takže možno Vojta začnem tebou, že ako vnímaš tú situáciu s tými kontraktami ty, že bude sa predávať, kto podpíše, či podpíše, ako to možno vidíš ty? Jo, rychle zareaguju na to jenom ohledně toho, ohledně těch prodejů zadarma, nebo odchodu zadarma. Je to problém a ty vado, my jsme neprodali za posledních 5 let snad nikoho dráž než za 20 milionů. Náš nejdražší, podle mě výkup nejdražší Bayernu, jakože odchod, byl snad Douglaskov stadionu do Juventusu. A od té doby jsme nikoho neprodali takhle. Takže to jako je problém. Na druhou stranu, ta druhá strana mince je to, že prostě ten hráč sám, pokud není to jako základní stavební, to je přesně o tom, že ten Bayern nemá tak široký kádr. Prostě tam je základ, který má smlouvy jako vysoce, má jako dlouhodoběčnou podepsaný. A pak tam jsou hráči jako Tolisso, jako třeba dobře Alaba, ten byl zrovna z základu, ale Zíle, který jako nebyl úplně základní stavebním kamenem. A ten Bayern jako ho nechce prodlužovat, když v něm nevidí úplně 100% jistotu toho základu. Takže to odloží. A odloží to do doby, když už je pozdě. Když je to rok před koncem smlouvy, pak to chtějí dohánět a to už je pozdě. Takže co bych jako doporučil vedení, nebo co by mělo vedení dělat, tak samozřejmě ty smlouvy jako řešit dřív, že jo? Ideálně to neřešit rok předem, řešit to 3 roky předem, 2 roky předem, jako to je nejlepší možnost, protože potom ten hráč se dá vždycky prodat, ale zadarmo je to potom velký problém. A som nechtěl potom, bavili jsme se o tom, to byla to prostě druhá otázka? Bavíme se o těch končacích kontraktů, nie v této sezóně, ale v těch další sezóně, že vlastně takže, toto leto bude jasne, vlastně posledná příležitost predať Gnabryho, Millera, případě Lewandowského a teď a teď. Tak nejdůležitější 3 kontrakty, z nich myslím, že 2 už jsou tak jako předem podepsaný, to je Miller s Neuerem, tam si myslím, že nebude problém v tom prodloužení, tam to bude jako jasný. Leva, nejdůležitější, to bude nejdůležitější, nevím, jestli bude důležitější, jestli vyhrám Ligu mistrů, nebo jestli Leva podepíše v Bayernu, to bude možná tak na půl stejný, ale to bude samozřejmě extrémně klíčový, protože ta náhrada tam jako neexistuje na trhu. Haaland je pro Bayern nereálnej, upřímně. Myslím si, že už jako šuška o City, teď jsem četl před pár hodinama, že tam je to jako předem trošičku, už se tam domluvají. Takže doufám v to, že Leva vyjde na 100%, tam prostě ani nevidím z jeho stránky, kam by možná mohl jít, nenapadá mě klub. Doufám, že zůstane v Bayernu teda. Doufám, že vedení nebude jako každý milion euro jako zvažovat, co se týče o tohle hráče, tam bych jako ten přístup čekal otevřenější a jako aby pochopili to, že vlastně Leva je momentálně nejlepší striker, co může být. Co se týče dalších hráčů, tak Gnabry, to jsme řešili před streamem, Tivado, tam se psalo v listopadu, že už je to domluvený skoro s ním, ještě předtím, než byla éra Comana, když podepsal Coman, tak Gnabry měl být první, nějak se to zadrhlo. No a teď se to furt jako tak vleče, píše se o tom, že to je teď 50/50. Údajně Gnabry mu moc nevyhovuje ten styl, který hraje Nagelsmann, kdy on vlastně není takový to čistý křídlo, hraje spíš jako wingbacka bych řekl možná, no, když ty defenzivní povinnosti spíš jakože není ten přímo ten winger, který by jako naváděl si míč a jako střílel, je takový spíš jako podpůrnej nějaký ten wingback, no. Takže tam to vidím, že z jeho stránky se mu to možná úplně nelíbí, tahle ta role. Na druhou stranu, ale i jeho výkony jsou ideální, on nehraje tak dobře, sice ty čísla má relativně dobrý, ale když se koukáme na jeho zápasy, tak to je třeba dobrý porovnání. My jsme tady mluvili o Comanovi, nebo ještě budeme mluvit o té jeho smlouvě nový, tak Coman ty čísla nemá tak dobrý, jo? Není to prostě žádný Sané, ale pokud se podívám na Comana, této sezóně má. Ale Coman je prostě nekompromisně náš nejlepší winger, prostě Coman hraje výborně, ten hráč prostě to je prostě šílený. Když porovnám Comana s Gnabrym, tak 2 roky zpátky bych řekl, že Gnabry ho stočí do kapsy. Dneska je Coman prostě jednou tak dobrý, prostě Coman je výborný, ten hraje fakt šíleně. Takže jako každopádně aj tak Gnabry bude jednoducho zaujímavým hráčom aj pre tie veľké týmy a určite sa ho budú snažiť podpísať, pretože Gnabry zdarma je prostě dobrý podpis. Či má formu, nemá formu, je to prostě dobrý futbalista. Já si myslím, že Bayern ho bude chtít podepsat, já si myslím, že bude mu chtít dát to, co dal Comanovi. Podle mě to je fér, aby dali stejnou částku Gnabrymu a Comanovi, protože to je taková dvojička, která jako přicházela relativně ve stejnou dobu. Teď už si myslím, že i ty jejich výkony z dlouhodobého hlediska jsou stejný. Dřív byl jako Gnabry výš postavený než Coman, jako, ale teď si myslím, že poslední 2 roky Coman hraje lépe než Gnabry, takže nebo lépe minimálně co se týče teď výkonnosti poslední dvě sezóny, jo. Samozřejmě ta rok 2020 to byl Gnabryho výborný rok, od té doby na to nikdy nenavázal, na rozdíl od Komana, který gólem v Lize mistrů ve finále teď úplně jako by se stal z něho úplně nový hráč a hraje mnohokrát líp. Takže co se týče tohohle hráče, tak tam doufám, že Bayernu se to podaří a že i sám Gnabry to podepíše. Bál by se spíš o to, jak ho tohle hráče využívat, jak bude Nagelsmann s ním pracovat, protože na téhle konkrétní pozici, kde hraje, tak se mi to úplně nelíbí, ten jeho herní projev. Mm. Takže co se týče tohohle hráče, což je Chupa, tak tam je to otevřený, tam si myslím, že Bayern ani prodlužovat nebude možná. Tam si myslím, že Chupo svoji roli plní výborně, ale nechávat si ho ještě přes rok 2023, tam si myslím, že by mohly být jiný jména, který by mohli dělat zahřívače Lewandowskimu jako. I když Chupo to teda zvládá jako výborně a to byl jako jeden z nejpřekvapivějších přestupů, který nakonec jako dopadly relativně nejlíp z toho roku, kdy tady ty přestupy vznikly, že jo? Tam vznikl Bunasar, Mark Roca a Choupo-Moting, všichni se těmhle přestupům smáli, nejhorší byl teda pro všechny Chupo a nakonec to byl vlastně přestup, který dával největší smysl a byl jako nejlogičtější, nejlepší. A co se týče dalších jmen, tak jsme podle nikoho nevynechali. To asi ten základ jsme vzpomínali. Asi jsme říkali, takže tady ty všichni hráči doufám, že teda podepíšou, no. A co se týče Tolisa, tak si myslím, že na 100% odjde zdarma, tam se hovořilo trošku o tom prodloužení, on teď poslední 2 měsíce, jak byl Gorecka mimo, tak hrál výborně, ale jak je to klasicky Toliso, tak se prostě zranil, zase na měsíc prostě mimo. A já bych tady tím tak jako zhrnul jeho kapitolu v Bayernu, prostě když už to vypadá, že by mohl konečně ten svůj potenciál projevit, tak se zraní prostě a to je smula, ale tak prostě to je a Bayern asi takovýho hráče asi nemá důvod podepisovat ani. Druhá věc je to, proč se nepodepsal třeba dřív, aby zase neodešlo zadarmo, ale tady bych to ani asi jako neobhajoval, nesnažil bych se jako hledat chybu ve vedení Bayernu, protože ten týpek byl fakt permanentně zraněný. A jasně, jako nedáš nový kontrakt hráčovi, který prostě je věčně zraněný. Takže tady bych jako úplně nevinil vedení Bayernu. Luky, a koupit ho nikdo nechtěl. A přesně tak. A ještě jsme chtěli něco probrat, myslím tam nějaký jméno, jo, Zíla jsme probrali už. Myslím, že všetky mená. Luky, teba sa opýtam, asi dôležitosť podpisu Lewandowského to asi vyjadríš jednou vetou, ale čo ten možno Gnabry a už do toho kontraktu s tým Komanom, že išiel by si podobne ako pri Komanovi do podobného kontraktu aj pri Gnabry? Souhlasím s tím, co říkal Vojta, pokud takový prachy dostal Koman, tak by je za mě měl dostat i Gnabry. Takže asi tolik, jako určitě bych si Gnabryho nechal, určitě by to nebyl hráč, kterýho bych pouštěl. A myslíš, že on může mít ambici odísť teraz cez leto? 26 rokov, končací kontrakt. Úplně v pohodě může chtít odejít, protože je rok do konce kontraktu, to znamená, že nebude stát tolik. Dosial všetko v Bayerně. Jo, může si říct, hej, chci si to dokázat, že na tu Premier League jsem měl. Že jo, když odešel z Premier League, jsem tam vlastně jako neprosadil, ale může si říct, hej, ale já na tu Premier League prostě jako mám, že jo. Mm-hmm. A může si říct, že se bude chtít vrátit třeba do Arsenálu, že jo. Mm-hmm. Nebo to je jedno, kam, já nevím, do Chelsea klidně, víš, jakože ta konkurence v těchto týmech prostě bude podobná. Jo, prostě v Bayernu je Sané s Komanem a v Chelsea je tam Mount a na té druhé pozici tam se prostě rotuje 5 hráčů. No jasný, že v éře Haverce, to je jako jasný, ale tam z těch hráčů rotuje víc, takže tam Gnabry by taky jako teoreticky mohl nastupovat. Otázka je, jak by mu vyhovovala ta hodně centrální role, jo? To je taky druhá. Ďalšia vec, rieši sa odchod Salaha z Liverpoolu, tam by Gnabry mohl zapasovat jako taky ten hráč. Koho? Rieši sa odchod Salaha z Liverpoolu, stále nepodpísal kontrakt. Vždycky Gnabry hráč, který by tam mohl teoreticky zapadnout. Čiže Gnabry asi nebude mať problém. Jo, ale tam by podle mě nehrál, tam prostě jsou ty, to jakože řadím výš Maného s Diazem. No ale to asi ano, len bavíme se o tom, že máš tam, aj teraz tam máš 5 hráčů od IG Salah, který je jasný pilier v tom základě a ty ostatní nie sú, Gnabry by tam ještě viac primiešal tej vody, ale to je jedno, asi nebude mať problém si nájsť jednoducho. Ne, to určitě nebude mít jako problém. A myslím, hele, hrozně záleží na něm. Já si myslím, že nemá důvod odcházet. Prostě Bayern je za mě jeden z největších klubů na světě, je v Německu, je v klidu. Ambice tam určitě jsou, ale teďka jenom otázka. Čím mu dají ty? Vyhrál všechno, stačí mi to. No a zároveň podle mě je otázka ambicí. Jednak peníze, ty si myslím, že prostě mu taky nabídnou podobně jako Komanovi, ale teďka spíš otázka, jakože jestli už jako jestli má ještě motivaci, víš, protože on je prostě složitý. Vyhrávat, víš, že nebaví ho furt vyhrávat Bundesligu dokola, Ligu mistrů vlastně nám taky vyhrál a teďka otázka, tyjo, nechtěl bych si zahrát i tu Premier League vlastně. Myslím si, že kdyby tady byla Superliga a bylo to ve stylu toho, že se hraje místo ligových soutěží, tak tuhle otázku vůbec neřešíme. Mm. Ale v momentě, kdy tady jako řešíme ligy, tak je tam možnost, že by mohl chtít zkusit třeba tu Anglii prostě, no. A jak jsi říkal, kdyby odešel Salah, tak do toho Liverpoolu to dává smysl. Nebyl by tam jasně v základu, prostě by tam byl do rotace s Diazem, s Manem a s Jotou. Mm-hmm. Ale proč ne? Proč ne? A těch týmů tam je víc, jo. Prostě to stejný, mohl by Tottenham, mohl by Arsenal, mohl by Chelsea. Těch týmů, kde by hrál, je ranec. A teoreticky si dovedu představit, že by klidně mohl hrát i v City, kdyby třeba šel Sterling. Ten teďka chytil super formu teda, ale dovedu si představit, že klidně i v City by mohl hrát. Neříkám, že by tam byl klíčový a nepostradatelný, ale dovedu si představit, že by tam nastupoval taky. Nějaká věta k tomu Lewandowskému, aby jsme chudáka Roberta nevynechali, asi úplně klíčové nepodpísat. Jo. No jasně, to není ani téma, ať chce kolik chce Lewandowski. A my, dobré, tak se pýtam, myslíš, že ostane? To by to bylo trošku zajímavější otázka. Tak to vůbec nevím. To jako... Děkujem, pomohl si mi. Vojta ostane, Lewandowski. Můžu mu zavolat, ale to je jako všechno. Jako, tak zavolaj mu. Jako jak, myslíš, že zůstane, já mu zavolám. Já se ho zeptám a do příště dám vědět. Mm. Vojta ostane? Ostane. Dobré. A ty, Vilko, co si myslíš? Ostane. Mm-hmm. Ale nie, podle mě ho zláká United. Bude v útoku s Dybalou. Naučí ho natáčat TikToky a možno Lewandowski bude mít lepší marketing. No kámo, Lewandowski ale točí TikToky, tam minule tancoval. To fakt? Počkej, no jasně, Leva je jeden z největších tiktokerů, ten jede bombe tiktokerů. Ty vole, a stále ho nikto necení, tak to je hrozné, tak to robí asi zle potom. No, to právě on, tyve, snažil všechno dělat, aby vyhrál zlatý míč, dělal tiktoky, tyve, nevyšlo to nic, víš co, tak už neví, co zkoušet. Robert Lewandowski, 5 milionů na TikToku. Ty vole. Tak kluk, potom nevím, asi to pozerají iba Němci. Koukej. Hele, počkej, já mám ukážu. No. No. Ty vole, Leva. To je známý, tady to no. Tanečník. Může jít tancovat spolu. Je Sleva, to je tanečník. Může jít tancovat. A počkej, tady ještě to rozjíždí. Ještě další to rozjíždí. Ty vole, jo, na Neymara. Může jít karanténě jel bomby, no. Může jít z Naria na karneval. No, takže jako útočná trojice Pogba, Lewandowski, Neymar a za nima Dybala. Pračo ne? Kokos. Největší tiktokeři. Čudujem se, že se to ještě fakt potom neobul ten United do toho Lewandowského. No tak, TikToky. Hele, už se to řešilo, už jsem viděl na Instagramu fotku, kde byl znak United a před ním byla dvojice Lewandowski Dybala. Dneska nebo včera jsem to viděl. Já jsem včera taky četl zájem United, no, od nějakého novináře, takže zajímavý, no. No, od té doby, co on začal točit TikToky, že jo? Mm. To je možný, no. Yes. Pěkně. No a posledná téma, kopněme si do Štěpána. Kauza takzvaná Sané, Štěpána, fotbal netradične, večný spor. Rozluskneme to už konečne Sané. Vojta sice povedal, že Coman hra vynikajúco, naopak Sané má ale určite lepšie čísla. 35 zápasov, 14 gólov, 15 asistencií. Vojta, vidíme už toho Saného, ktorého sme si všetci prijali, alebo proste budeme tvrdiť to, čo stále tvrdí Štěpán, ktorý je tvrdohlavý, že jednoducho čaká od Saného v tých veľkých zápasoch viacej? Tak já nevím, co čeká Štěpán přímo od Saného, já osobně jsem taky čekal, jako, ale teď nemyslím výkonnostně, já jsem čekal, že to bude spíš jako křídelník, že si představím něco jako Gnabry, styl Coman, ale vidíme teď spíš takový jako playmakera, který hraje ve středu, motá se tam, dá klíčovou přihlávku, dá krásnou střelu spoza a dokud to vychází, tak jsem spokojený. Já jsem s jeho výkonem velmi spokojen to poslední půl roku, teď teda poslední měsíc to trošku upadlo z důvodu toho, že byl asi covid, tak teď se tak jako chytá, doufám, že se zase najede co nejdřív, aby teda v těch důležitých zápasech sezóny byl na vrcholu, ale určitě nevím, jestli to je Nagelsmannem, nebo nevím, jestli to je tím, že už je druhou sezónu v Bayernu, že se našel, ale prvá poťažka v zranění. Možná to bude taky tím, že se konečně jako ten rok mu jako trvalo, než se pořádně jako dá dokupy, ale každopádně je to výborný, co se s ním stalo. Jsem rád, že jako nepokračuje ta krize z minulé sezóny, a pokud bychom to porovnali, tak je to úplně jako nebe a dudy. Je to výborný a jsem rád za to, a navíc nevím, jako Štěpán, co konkrétně kritizuje na něm. On otázka je, co od něj čeká. Otázka, co od něj čeká, jako jestli kritizuje neefektivitu, tak to asi si jako na něj zlobit úplně nemůžeme, teď jako ty čísla mluví za všechno, jako já si myslím, že efektivní je dostatečně. Pokud by neproměnil nějakou klíčovou situaci jako ve vyřacovací části Ligy mistrů proti Reálu, tak asi jako můžeme na něj být na straně, ale tak jako může stát každý muž. Já jako momentálně u něj musím teda říct, abych jako nebyl zase úplně proti Štěpánovi, že občas mě taky trošku vadí ten jeho, já prostě na první pohled mi jako vadí trošku jeho mentalita, že je takovej hodně na sebe žere. Mně se třeba na Komanovi osobně líbí, že Koman sice taky jako dribbling výborný, ale pak v té důležité části on to umí vždycky včas jako posunout dál. A přijde mi, že Sané má problém s tím, že by nejradši chtěl častokrát prokličkovat celý pokutový území a pak to většinou jako zadrbe, což mě o ní občas jako trošku vadí. Takže tady to zase bych jako řekl, že na tohle by ještě mohl zapracovat. Ale co se týče třeba jeho práce dozadu, tak to je výborná. Dokáže sprintovat 20 metrů a vzít jako míč útočícímu záložníkovi, což je výborný. Což si myslím, že taky Nagelsmann ho naučil. Takže jako overall jsem s ním jako poměrně dost spokojený. Luky, čo ty? Je normálne, že čaká ešte od neho Štěpán viacej chudáka zo City? Či to je práve preto, že je zo City, tak čaká viacej? Guardiolův kluk. Ten kámo to jakože, když se vyhrá Ligu mistrů, tak to určitě nebude kvůli Sanemu, to tam bude. A v momentě, když se náhodou prohraje, tak je jasný, kde je problém. Sané bude problém. Je jasný. Víš, tak teďka se hrálo tady se Salzburgem, víš, klíčovej na začátku dal první gól, nedal, dal druhý, nedal, dal třetí, nedal, a pak na konci, když už se mu nic nehraje, tak tomu se dává góly, Sané, průměrák jeden. Je to tak? Takže tak ne, Sané samozřejmě úplný král, já Sané miluju, já jsem ho miloval v City, ty vole, byl to fakt jeden z mých nejoblíbenějších hráčů City a jsem rád, že se mu daří, za mě. Nedaří se mu. Je to... No, jakože... Nedaří se mu. Ale já bych byl rád, kdyby se mu dařilo. Ne, jako za mě je to nejlepší křídelník Bayernu, a když si měl vybrat, tak vůbec nikdy neváhám, koho z trojce, Coman, Gnabry, Sané, all the way Sané, vždycky. Tam nebo to, že on ani ten křídle nehraje právě, ale on má ty čísla, nehraje na křídle, což je zajímavý. Že on ani křídlo nehraje, což je to nejzajímavější, on vůbec jako na křídle ani neoperuje, prostě to nejzajímavější, on prostě říká, on hraje, jako my hrajeme teď takovou zvláštní sestavu, kdy hrajeme prostě 3, 2, 4, 1 a oni jsou ve prostřed s Millerem, tak jako nějak točej a funguje to, takže jako a i on sám se vyjádřil tak, že jako je mu tady ta pozice jako příjemnější, než být jako u čáry a jako dělat takový ty jako, víš, Gareth Bale a tady ty věci prostě, takže a jako to jsem právě, že mně se nejvíc líbil City, když byl totálně klasický křídlo. A to jsem právě od něj očekával tady, to taky, že bude dělat. A on to vůbec nedělá a já jsem to právě čekal, takže jako jsem rád, že dobře, asi mu vyhovuje nějaký jiný playstyle, jde mu to, ale právě jsem čekal tohle, co říkáš, jakože víš co, jestli takovou obhodí hráči, sprint dlouhej, zatáhne, dá center, tohle u něj ale nevidíš vůbec, on jako spíš ve prostřed narážečka, klička a střela, jako z vápna třeba. Takže tak. Takže Štěpán, pozdravujeme tě, Sané je prostě král. Pozdravujeme. Štěpán přijde příště, až když Sané nebude mít formu, tak Štěpán dojde na podcast. Uvidíme, jako Bayern vypadne v semifinále Ligy mistrů proti City. Sané nepremení penaltu rozhodující a prostě vtedy přijde. Ne, právě že Sané ani do toho zápasu nenastoupí, ale bude zraněný. A to bude, že kvůli němu, že prostě... Že se nemal zranit. Psychiku. No, neměl se zranit a zbytečně zničil psychiku týmu. Chápem. Tak sa tešíme na podcast o Bayerne o taký mesiac a pol, kedy to proste Sané schytá od Štěpána a ten nám to bude chcieť vlastne vysvetliť, že Sané vlastne nie je dobrý futbalista. Že proste od neho skázal ten center a vlastne skázal aj to DNA, pretože tam predvádza tie guardiolovské fintičky miesto priamočiareho nemeckého futbalu. Asi narážičky, trojúhelníky zbyteční a... Trojúhelníky. Toho naučil ten Guardiola proste, no. Jo, je to tak. Guardiolov špion, ktorý chce zničiť DNA Bayernu Mníchov. Je to tak, to je Sané. Dobre, máme všetko, kluci. Tak jo. Úplne všetko. Aha. A hlas lidu dneska není? Ne, dneska hlas lidu není, to si necháváme iba. Takže hlas lidu jenom v rozkecánu. Ano. Co je hlas lidu? Hele, hlas lidu to je, my jsme prostě udělali takovou rubriku, kde jsme řekli, vlastně ani neřekli, já jsem prostě dal jenom na storíčko, co si lidi myslí o zápasu United City. Proč prehráli? Proč prohrál United proti City? No a četli jsme nějaký komentáře v posledním rozkecánu právě teďka. A tak nějak já jsem to pojmenoval random během toho jako hlas lidu. Jakože lidi se vyjadřili. A bylo to vtipný, jo? Nebo tam nějaký jako pičovinky? Jako byly to jako velký parády. Jako hodně velký parády. Strely. Takže já poviem Vojtovi, že vieš, prečo dostáva Manchester United veľa gólov? Nechám se podat, nevím. Protože Dechovi zacláňa ta velká hlava v obraně. Ale jako byli tam některý, hej, třeba jeden, jo, že jaký je problém, nebo proč Manchester United prohrál, tak tam bylo, že to určitě byla špatná taktika, ale že týpek už sice rok na fotbal nekouká, ale že předtím o 6,5 let hrál a že to bylo určitě tou taktikou. Yes. Nevím už, jak se jmenoval, ale prostě takticky špatný rozhodnutí od Ralfa. No Ralfa. Němec, je to Němec prostě, to je jasný. Je to Němec. Yes. Takže tak. No, máme všechno. Můžeš. Hlas lidu dáme příště. Dáme se do rozkeca na hlas lidu. Určitě ano. Dobrý, tak mějte se přesně tak, jak chcete. Děkujem Vojtovi, že přišel. Neceníme Štěpána za to, že nepřišel a nepochval Saného. A vidíme se zase příště. A já doufám, že už ve čtvrtfinále bychom mohli dát nějaký streamek. Jakoby live. Já to těž doufám. Protože já doufám, že Bayern dostane nějakýho už fotbalového soupeře. Že to nebude žádný level Bundesliga, ale normálně fotbal. Mohlo by to být nějaký City, no. Nějaký peprný zápas. Kámo, to by nás tady bylo třeba 15 podle mě, kdyby hrál City versus Bayern. To by bylo jenom non-stop břev. No, takže přejeme si. Kdy bude losování? To ještě za díl, ne asi? Za týden bych řekl, tak po skončení týdne. Po skončení týdne, takže buď v pátek, alebo v pondělok. Možná. Kokos, yes. Přejeme si všichni zápas City Bayern. Je to tak? Yes. Tak jo. Tak děkujem, vidíme se příště, mějte se, ahoj. Ahoj. Zdar.